Tak. Dole teda, pokud se dobře dívám, tak je Erine z Milan. Zatímco nahoře teda Velfáre, který momentálně reprezentuje tým Zero Damage. Oba dva hráči jsou tady ostřílení a už mají nějaké ty zkušenosti. Už jsme nejednou komentovali v tomhle Night Cupu a vzhledem k tomu, že se dostali do čtvrtého kola, tak to zřejmě s tímto dnešním dílem myslí opravdu vážně. No, uvidíme, jak si povede tentokrát Velfáre se svým pravděpodobně Zoošem a teda Zoolokem. To vypadá, že to bude určitě Zoolok a ze strany Milana. Tady vidíme Tyriona, vidíme tam Ragnarose, nějakýho kontrol paladina, já bych to typoval na toho klasického Nezod paladina. Nezod paladin určitě, který to jede přes Tyriona, přes Sylvanu a Kerna. Zároveň bych ještě takovou zajímavost podotkl, že na dnešním Night Cupu nebyla taková účast jako minule. Vlastně my jsme začínali pátým kolem, když to dneska je to čtvrté kolo a vychází to úplně stejně jakoby na ty lidi. To mě překvapilo, když jsou takové ceny ve hře. No, jako dalšího Night Cupu bych se osobně chtěl zúčastnit taky, jestli to bude na cloudově streamu, jestli to nebudeme komentovat my výjimečně, tak jsem říkal proč ne, možná bych to mohl i streamovat s nějakým delayem. Každopádně vraťme se teď už do hry, kde tady Milan úspěšně clearuje, co se dá z těch malých zlových minionů od Velfára. No, ale Velfár stále říká, že to není dost a stále má spoustu prostředků, jakými zaplňovat ten Borno a podívejte se, jak Velfár přemýšlí a pasuje dokonce dvě své many, nevyhazuje Flame Impa ani nic ostatního, protože tušil, že tam někde se skrývá ta Consecration, dokonce Milan měl dvě, takže tady okamžitě clearuje ty tři miniony. Vypadává pouze jedna jednička a to je přesně to, co Velfár chtěl vybejtovat pořádně tu Consecration, no ale netuší, že se tam nachází ještě jedna Consecration, teď si pořádně nastakuje board a obávám se, že i tento board brzo spadne. Bohužel no, Velfár to zahrál opravdu pěkně okolo prostě nějakého AOEčka, ale jak si říkal Milan tady disponuje a nejenom Consecration, on tady disponuje i Pyromancerem, kdyby právě byl nějaký minion vyšší než dva životy, což momentálně můžeme vidět, že je, ale byla teda situace vyřešena trošičku jinak. Ten Pyromancer tam bude furt sloužit na možná i větší minion, jako právě Seagent, s pomocí takové equality, která jistě přijde do pár kol, protože Milan právě disponuje prolizem v podobě Acolyte of Pain. Tady přišel krásný Councilman, neboli Councilman, který narostl na velkou 5-5 a Milan tady nemá vyloženě přímou odpověď tohohle miniona, takže třetí iniciace té Consecration, třetí Consecration samozřejmě Milan mít ani nemůže, ale má tady toho Pyromancera, kterým teda může klídovat, může si lízat a minimálně ještě toho Councilmana sundat na úroveň právě toho Pyromancera, aby ho mohl příští kolo doťuknout, ale i tak je tady 100% šance, že ten Councilman nadělí, já si troufám tvrdit, že hodně damage, hodně moc. No, teď to může Velfár zahrát opravdu zajímavě, protože tam je další Forbidden Ritual, dva Overwhelmingy. Dvakrát Overwhelmingy, no. A já nevím, jestli mu to vyšlo, kolik to je? To je 8, 13, plus 4, 4 to je 17, 5, 2 of Little. 17, no přesně tak. Of Little, a to je jako tady ten tap, kdyby nepřišel, řešil by to něco? Ne, neřešil, protože tam nebyl ten Flame Imp. Takže tak či tak byl 2 of Little. Tyjo, tak to je neskutečné. Kdo by to byl čekal? Takhle prakticky z ničeho vidíte, jakou sílu má tady tahle karta. Z 5-3 se najednou může stát klidně 17-3, který půjde do faceu. Tak ale vidíme, že Velfár se rozhodl, že toho Seagenta pak nebude mít jak zahrát efektivně, takže raději tedy 8-8 položil na stůl s tím, že tady počítá, že Councilman brzy umře. Tohle ten Seagent byl opravdu pěkná powerplay, protože vyloženě si tím pojistil do dalšího kola Lethal. Bohužel Milan opět top deck do Humility, která úplně pohřbila tady tohle Seagenta. Ještě krásný Kodo, který ukončil jeho život tím, že byl na jednom útoku. A Velfár se opět nachází bez bordu, ale jako každé zoo prostě tam ten swarm bude značný. Ale teď je otázka,
No, nemá náhodou Milan Dimič, nemá náhodou Lidl? 3, 4, 5, 6, 10. Lidl tam úplně nevidím. Spíš asi tady bude momentálně Milan ještě klírovat. Nicméně má spoustu healů. Vidíme tam Forbidden Healing, vidíme tam True Silver Champion. Jolorak by třeba zajistil nějaký ten no, to bylo hodně Jolorak, myslím si, že tady je spíš na snadě hrát to na jistotu a přesně tak. Tyrion Ford Ring jde do hry, jako obrovský taunt, obrovská obrana, no uvidíme, jak se s tohle situací vypořádá Velfar, který má sice Doomguarda s dvěma POčkama, ale tady bude muset ještě projít přes Tyriona a to nebude úplně jednoduché. Wow, ale tady určitě pěkný Defender of Argus. Tenhle se bude hodit, ten přesně poskytne, nebo nebude? Já jsem čekal, že teď bude zahrán Argus, aby z té 5-5 udělal 6-6, tím pádem vytradil toho Tyriona úplně čistě. Ale Velfar se rozhodl, aby si ponechal teda toho Doomguarda na ruce a tím nediskartoval žádnou kartu z těch důležitých. Přesně, jako Velfar tady chce vyloženě, a pozor, Jolorak. Tady, no není to úplně Jolorak, myslím si, že tady spíš Milan nemá prakticky co ztratit. Buď vyhraje hru, anebo vyhraje hru. A je to zabití no. Arguse, což znamená, že tady není minion, na kterého by padnula POčko. Ne. A přesně, Velfare tohle to tuší a se svým zoo bohužel musí koncídnout pro něj a nechat tak Milanovi Nzot Paladina se svým prvním vítězstvím. No, velmi rychlá hra na to, že se jednalo o Nzot deck, tak jsem čekal, že bude více zápasit, bude čekat na delší, větší late game, ale musím tak říct. Ono, já osobně třeba si myslím, že po prvním tom Forbidden Healingu je právě konec pro Zo. Ono většinou ten heal je tak radikální, že jakýkoliv agro najednou ztratí obrovský tempo, ztratí všecko to, co celou tu dobu budovalo. A to je, dá se říct, absolutně zničující. No nicméně Velfare teď zvolil teda trošičku jiný balíček a už uvidíme teda něco jiného než agro, a je to spíše Control Warrior konkrétně. No a dokonce si je ponechal na Mulligan Brawl, velmi chytře, nicméně přišel mu hned druhý. Protože já myslím, že ten Brawl byl ponechán velmi chytře, protože Milan hraje právě, co i vy můžete vidět, tak je to ta Miracle Roguna s těmi koncíly a s těmi Cold Bloody a podobně. No a tam je velmi nepříjemné, pakliže tím koncílem schová hned několik minionů do steltu spolu s Cold Bloodama, tak prakticky jiné řešení toho, než zahrát Brawl není. Proto tedy ponechání toho Brawlu zřejmě od Velfareho. No ono teoreticky, když má Control Warrior nějaké kontinuální řešení toho boardu té Roguny a dopadne situace tak, že ve finále je přes koncíl jenom zasteltovaný ten Auctioneer, tak dá se ukrást i přes Sylvanu Shieldslam, ten Auctioneer. Ještě určitě, teoreticky určitě, tohle ne? Řešení. Ale jinak, jak říkáš, to prostě bylo ten Brawl. Určitě proti více těch minionů. Tak a vidíme, že teda Milan zahrál Farseera na tempo, v zápětí hned Pillagera, na to reaguje Velfar prostě klasickou play Elise Starseeker a pořád se spíš tady hráči ještě připravují jeden na druhého na ty jednotlivé karty a krásný to bude pro Milana, opět obrovské tempo, které tady může vyvinout, ještě klidnou tu Elise Starseeker, takže momentálně Milan na koni, a Velfare mu hned přišla mapa. Myslím si, že i může hned použít. Jakože já bych se tady snažil co nejrychleji se zbavit těch Pillagerů, protože Pillager je jakoby ta jedna z nejsilnějších karet v tomhle archetypu Roguny. Prostě ten dokáže napáchat neskutečnou škodu. Jedna z nejsilnějších karet v Roguně jako obecně bych řekl. No, jako určitě. Prostě dá ti to coinu. Minion, tak dává, minion. Minion. Dá ti to coinu. Ale pozor! To je Auctioneer na šesté kolo, to je obrovský, to bude taky rovněž pro Milana, hned s coinou a s koncílem to může být zahráno, uvidíme, co dostane ještě za karty. Tak, první karta není úplně slavná, ale koncíl. Může Preparation a Azure Drake. Ani jeden Preparation, ale přesně, jako i tak je to v pořádku, naprosto v pořádku a uvidíme, jestli se teda Velfare teď rozhodne zahrát první z těch Brawlů, který mu od Mulliganu stále sedí na ruce. A nebo bude chtít, a já myslím, že jako jednak za prvé
Není tam ten Cold Blood, takže teoreticky možná se není čeho bát, ale já rozhodně bych se bál toho Auctioneera, možná bych těch 50 na 50 riskoval. A možná bych ještě hrál toho Doomsayera, aby to bylo ještě více... Já bych zahrál Doomsayera a zatamtil ho, možná. Spíš než ten Brawl. Jo, to už já bych asi coinoval ten Brawl. No a vidíme, že Velfare asi jde taky pro něj, je to tak? Situace teda 33% pro každého miniona, uvidíme, který z nich bude nejúspěšnější, no a je to ten, kterého Velfare se chtěl právě zbavit. Neverlucky. A ještě navíc přišla coina, takže přesně Neverlucky Velfare, zahrál to opravdu pěkně, ale bohužel tady je Auctioneer na líže pro Milana ještě pěkných pár karet a uvidíme, jak moc tyhle ty karty cený budou, no tak to je obrovská síla momentálně v rukou Milana. Wow. Prakticky za každý spell jakákoliv karta, no a dívejte se, tady si dokonce dovolí Milan zahrát Talnose a pravděpodobně Iserid za 5. A ještě další koncíl. Ale řekl bych, že Milan tady nemá zase štěstí, co se týče těch preparací, protože ta preparace by mu úplně poskytla neskutečný prolis. Ještě podobě Fan of Knives. Určitě, ale na druhou stranu on tu preparation zatím ani nepotřebuje. Ten prolis je obrovský a ten Fan of Knives i tak prolíže dost karet a je otázka jenom, aby se nějak nepropálil, no. Na ruce od Velfara je hned Golden Monkey, což je teda velice, velice překvapivé, že takhle brzy dokázala tato 6-6 za 4, co mění karty na miniona, teda mění karty na legendární přijít. No já si myslím, že Golden Monkey by byla velmi risky play. Ty tam jakoby nechceš hrát na to RNG, ty s tím chceš čekat, určitě, jako je to pěkný taunt. Určitě teď ještě ne, ale je zajímavý, že přišla. No každopádně tady ale si je třeba dávat velký pozor, protože Milan si podle mého názoru je schopen bez problému se tapnout Lethal. Podle mě se k tomu, no a druhá preparace, podle mě se k tomu tady dostane. Tady jsou ty preparation. A podívejte se na to, jak to rychle háže Milan, aby to stihnul. A je tady ten Cold Blood druhý, tak tohle to bude Lethal. Ale nezahraje to buď Cold Blood, anebo Leroy, nezahraje obojí. Má jen 5 many. Já myslím, že mu stačí i ten Leroy, přesně. Jo. Je to přesně, dokonce 16 damage. A ještě se zbraní měl 17. Ha, přesně. Ne, se zbraní 16 právě. Jo. O, ale jako zase, obrovsky rychlá hra, kdy Milan teda ukázal sílu té asi nejhranější mety. Zase, v prvním kole to byl Nezoth Paladin, nebo pravděpodobně asi Nezoth Paladin, a v tom to jsme teda neviděli, ale podle toho setupu bychom mohli nějakým způsobem předvídat. No a v tomto kole Miracle Roguna, která opět předvedla rychlou, kvalitní a zkušenou hru. No a Welfare se teda snaží tlačit přes toho Control Warriora. Vsází na něho všechno. A uvidíme, jestli mu to teda vyjde. Protože jestli no jako i tohle prohraje, tak končí. Kontrolní Warrior je taky právě jedna z těch klas, která se běžně uchycuje v současné metě, nebo je to jedna z takových těch tier 1 podle mýho názoru. Nicméně Milanovi jako poslední balíček zbývá zo. No a tady si troufám tvrdit, že pokud to Velfárovi nějak dobře nepřijde, jakože ti dvě armor smithy dávají najevo, že teda mu to docela dobře přišlo, tak by Milan mohl i přetempit toho Warriora. Dost efektivně, no ale nechyme se překvapit. Ty dvě armor smithy jsou určitě krásný proti nějakému agru, vzhledem tomu, že hraje teď proti tomu zou a zároveň ten Bloodhoof, za které se schovají obě dvě, pokud teda samozřejmě Milan nebude řešit, tak to poskytne neskutečně moc armoru. A možná aj, dejme tomu, výhru pro Control Warriora. Vidíme, že zase Welfare nemá žádné control spely nebo ani zbraně. Takže vlastně všechno, co může hrát, jsou pasivní play. On to vyloží a nechá na soupeři, jak s tím naloží. Což není zrovna ideální, když hraješ control. No, a tady vidíme tu Nosy, Armor Smith, teda ťuká jednou Flamimpa, jde tam druhý Armor Smith, ale chyba. Myslím si, že první měl ten Armor Smith, nebo ne, myslím určitě, měl první Armor Smith přijít, aby byly dva armory. Nicméně je to teda jeden armor minus pro Velfareho. Uvidíme, jak moc tohleto bude bolet, protože teď se podívejte, Voidwalker, tomu přichází ještě Direwolf Alpha, možnost sklidovat jednoho Armorsmitha, možnost sklidovat druhého Armorsmitha a přidat si ještě Impa jednoho na stůl, ale ne. Proto se nakonec Milan nerozhodne, bude hrát jenom Face, no a... Tak určitě, on chtěl šednout ten Armor, protože se bál Shield Slamu.
a což byla určitě logická play a jedna armor smita s jedním životem, to už není takový threat. Obě, kdyby tam nechal, to už by byla jiná story. No a teď tím pádem Velfer hraje stranu, Elise. Je to minion navíc, je to minion navíc, který by mohl příští kolo být obětován třeba se seržantem za něco většího. Ale otázka je, jestli třeba tady Milan vyloženě se nesnažil hrát okolo třeba nějakého toho mind control techa nebo něčeho takového. Ale i teď třeba může poskytnout naopak krásný trade ty Elise Starseeker. No a podívejte se, jak Milan jednoznačně válcuje svého soupeře. Prakticky mu nedává žádnou šanci, já bych řekl, že v žádné hře mu nedal žádnou šanci. A teď se podívejte, jak Velfáre bude se modlit k RNG Godovi pro ten Brawl, ale Brawl stále a stále nepřichází a tohle to je přesně karta, která by mu, nebo která, kterou opravdu chce, aby mohl nějakým způsobem vyklírovat ten board a ona nejáne přijít, což teda ho staví do velmi nepříjemné pozice a tady už jenom Milan se rozhoduje, jakým způsobem. Já bych řekl, že nejenom ten Brawl byla karta, kterou by Welfare rád viděl. Tady vůbec nepřišel žádný kontrolní spell, jak jsem říkal na začátku. Prostě žádná zbraň, žádný execute, byla žádný slam, shield slam, nic. Prostě absolutně. Ale ani ten execute, ani ten slam, ani shield slam by v této chvíli nepomohl. Dokonce ani ta zbraň už by v této chvíli nepomohla. No já samozřejmě, v této chvíli určitě ne, ale kdyby to chodilo kontinuálně, tak jak to kontrolu chodí. Prostě kontrolní spely. Tak by mohl ještě s tou situací něco dělat už od začátku, ale teď už se to vymklo v kontrole. To je přesně to, o čem jsem mluvil na začátku, prostě přesně, teď se to vymklo té kontrole. Tomu, jak je ten balík stavěn a já si myslím, že tady už Velfár musí tušit, že bohužel mu to nepřišlo tak, jako by si proti Zou představoval a je třeba asi už koncínout i tuto hru. Tady jako, opravdu je tady možnost ještě přesně Shield Slam vyklidovat tu největší damage a to je právě Direwolf Alpha. Je to tak, takže klid Direwolf Alphy, Doomsayer jako další možnost, která teda poskytne prakticky 7 životů navíc Velfárovi, protože tady pravděpodobně bude chtít Milan klidovat, ale možná ne. protože Doomguard poskytuje 12, 14, 15, 16, 17 damage a to je lethal. Takže je tady další obrovský rychlá hra od Milana. A vidíme, že teda Erines nepodcenili tu přípravu na tenhle Mionic Night Cup, no a pro Milana naprosto jednoznačné 3 hry, kdy naprosto přejel Velfáreho se svými balíky a se svým setupem. Otázka je, jestli teda třeba to nebyla jakoby zkušenostní věc, jestli třeba tady Milan opravdu si ty balíky nepřipravil speciálně, jestli správně neotvíral a tak dále. Kdo ví, anebo to opravdu Milanovi přišlo geniálně. Já bych si dovolil říct, že možná u té Roguny tam mu to přišlo docela dost luxusně. I když na druhou stranu, když si vzpomeneme teď na toho Nezod Paladina, tak měl tam obě dvě Consecration a zároveň Wild Pyromancera. Taky no, to je síla těch balíků, že jo, tam prakticky proto je ten balík, aby se, nebo proto je to tier 1 balík, protože se nemusí prakticky spoléhat na to, co přijde, ale povětšinou to, co přijde, je něco, co dokáže situaci řešit. No, jako já bych třeba Control Warriora taky zařadil do tier 1 balíku. Jasně, a já nic nepřišlo. No, tak zrovna nic nepřišlo proti Zoo, že jo? Mm-hmm. Zrovna nic nepřišlo proti Zoo, ale kdyby hrál proti něčemu jinému, tak si myslím, že docela jako tam efektivně dokáže něco zahrát. Ale je pravda, že tam jsme viděli několik six dropů hned na začátek, takže Velice rychlé hry, které teda skončily 3-0 ve prospěch Erines Milana. No a jestli se dobře dívám, tak další meč už se nám tady chystá Einstein IQ. Mm-hmm. Je to tady Petrix. Není to náš Petrix, ale nějaký Petrix. Člověk, kterého jsme ještě neměli možnost na Night Cupu nikdy komentovat. Takže další takový underdog turnaje, dá se říct, někdo, koho neznáme. Na druhou stranu proti němu nastoupí Vavik, který je stará, dobrá, známá tvář pro nás. No a momentálně taková možná novinka pro některé, kdo nesledují e-sport scénu československou. Vavik dostal angažmá v NecroRazers, takže tady máme dalšího přírůstka do NecroRazers rodiny, spolu teda s Nerisem, Findanem a dalšími hráči. Už trénuje i tento Vavik. Skoro je 2-0, abych teda podotkl. Wow, no a Petrix, podívejte se, s jakým balíkem
Otázka je, jestli s tím balíkem hrál i celý Night Cup, ale pokud ano, tak vyloženě tady tento hráč vsadil na RNG Goda, jestli tady opravdu položil nějakou tu oběť, kdo ví, protože no, dej tam spíš to tu trojku, hele, jako možná, že to má znamenat něco jiného. OK. Já jsem právě přemýšlel nad tím. Určitě. Asi tam nebude náhodou. Tak, ale nebude. Přesně tak, situace je 2-0 pro Wavika, takže obrovský náskok tady momentálně, no a já bych si troufal tvrdit, že Patrick zkouší po třetí ten stejný balíček, protože je to takový spíše RNG balíček. No ale podívejte se, jakým pěkným způsobem mu Kavali Stone nadělil spely, protože Flamelancer může hned clearovat Ragnarose. A wow, ten balíček, který vidíme u Wavika, tak je taky kontrolní Velior a nutno podotknout, že mu teda to pravděpodobně přišlo mnohem úspěšněji než minulé kolo Belfárovi, no. No, tady má vyloženě, on si může vybírat, co bude házet na ten board, s čím bude pokračovat a jenom čeká. Jako klasický kontrol, vyloženě reaktivní play, až něco super zahraje, tak kontrol s tím něco udělá. Tady tenhle Flamewaker může udělat hodně škod, protože vidíme, že no, Patrick disponuje 5 spely. Ještě slevněnými právě teď přes Sorcerer's Apprentice. No, to bude ještě velice zajímavý, no rozhodl se teda Patrick jako první fireballem clearovat Kerna. Máme tady ale opět Baina, takže naprosto stejná situace, no a přesně tak. Tady, no pozor, jo, já jsem si říkal, jestli chce právě spíše zabíjet toho Baina, anebo mrazit Fade, a ten Fade je mnohem rozumnější. Obrovské misilky za 3 do toho Baina, který poskytují neuvěřitelnou šanci momentálně. I když je pravda, že tady je clear pro Wavika v podobě teda Google ještě Bashe do toho Flamewakera. Ale i tak může přijít Diolo Roxarm, který může úplně v pohodě ukončit hru. My jsme sice neviděli úplný začátek této hry, nicméně vidíme, jak jsou prolízaný balíky, a já si troufám tvrdit, že z Patrixovy strany tady musela padnout pěkná řada spelů. A já si myslím taky, že ještě pěkná řada spelů předtím, než padne ten Yoxaran, přijde. A je tady druhý Kabalistou, wow, slevněný za 3. Ten teď může nadělit obrovský masakry. Podívejme se, na co padne, je to Pyroblast za 8. Je tam Ice Block, wow. Tak tady bude asi všechno zahráno, všechno do faceu. No, já bych si troufal tvrdit, nebo respektive já bych už chtěl hrát i ten counterspell, a tady zkoušel Patrick hrát Arcan Blast do faceu. A možná teď teprve prozřel, že to úplně do faceu nejde. Ale tady vidíme Wavika na 6 životech za kontrolního vara a obrovská řada spellů, no a hlavně Pyroblast na ruce Patrixe. Určitě byl důležitý tady zahrát ten Arcan Blast, aby právě Yoxaron měl co největší value do dalšího kola, protože tady nic nezabrání podle mě tomu Yoxaronovi, i když mám přes ten Pyroblast Little, tak proč bych to neskusil na 6 životech soupeře? No, já se obávám, že tady asi už je pro Wavika konec. Wavik samozřejmě, já přemýšlím, jestli by to mohl nějakým způsobem obejít přes 2 Armorsmithy a přes nějaký ťukání. By měl totiž 8 životů, 10. No právě, že by toho druhého zabil Executem, ale ne, já myslím, že maximum armoru, který by tady mohlo vykřesat, tak by bylo právě do 10 životů, a to řeší stejně Pyroblast, takže... A šel bys jsi pro toho Yoxarona, anebo bys to prostě hrál na jistotu? Tak kdybych hrál Ladder na streamu, tak bych určitě zahrál Yoxarona, ale tady si myslím, že ten Pyroblast je na místě, a to uvidíme, jestli Patrix bude hrát opravdu YOLO. Jako se představuje, ne, je to Pyroblast za 100% zakončení třetí hry v Patrixu v prospěch, no a vidíme tady teda trošičku snižování současného stavu na 2-1. Doháně nás tady ještě Patrix překvapí. Dohání to, co zameškal. Já jsem zvědavý, já doufám teda, že nás překvapí, jakože moc jsme nevídali na Night Cupech tady toho Yoxaron tempo mage. Ale i bych řekl, že vůbec jsme ho neviděli. Jo, viděli jsme ho párkrát, ale ona prostě, já jsem říkal, ten Yoxaron není úplně kompetitivní karta, nicméně viděl jsem to ve spoustě kompetitivních turnajů, ve spoustě kompetitivních balíčků, a já bych řekl, že jakoby určitě má nějaké to uplatnění v určitých chvílích, nicméně
viděli jste. Dá se s tím vyhrát a já si troufám tvrdit, že předtím ale přišly dvě prohry, takže očividně se s tím dá i prohrát. Tak a teď se teda uvidíme, nebo teď se teda podíváme na Midor Match s největší pravděpodobností. Vidíme tady dvakrát kontrolního Warriora, kdy teda za Vejvika je to balíček, který mu jako jediný už zbývá k zahrání. No a Petrix teda tady volí další ze svých tří balíků a pravděpodobně to bude poněkud jiný kontrolní Warrior od každého z nich. Taky jsem si teď chtěl troufnout říct, že asi nebude úplně identický ten hladek. A pozor, Petrix, tam hraje Sogota. Obrovský drop, 5-9 taunt, která nejde targetnout spelem. Takže, jako už nejednou mě tato karta na ladru překvapila. A nutno podotknout, že udělala obrovskou neplechu, no a já si troufám tvrdit, že pokud tady přijde do hry, tak nadělí obrovskou neplechu rovněž. Jako všichni hráči, nebo většina tohle z tu kartu odsoudila s tím, že Silence ji úplně ničí. Vlastně v podstatě tohle karty je taunt a že není targetnutelný a Silence prostě a konec. Jenomže zas na druhou stranu Silence v podstatě prakticky odešel úplně z mety. To je třeba na to myslet, kolik je jakoby funkčních nebo hratelných Silenců. Moc jich určitě není v současné metě. Takový Spellbreaker je asi jediný hratelný Silence a opravdu, že by ho lidé hráli. Už i ten odrotoval, už i ten. Přesně tak, no hraje se fakt jedině v balících, kde pro něj je místo. A to je i důvod, proč se téměř v každém kontrolním balíku hraje Doomsayer, protože prostě hráči spoléhají na to, že ten Silence v tom balíku nebude, no. Tak to jsem zvědavý, sice nemusel přijít vyloženě takhle brzo, ale určitě taky s touhle hrou zamava. Samozřejmě jako Brawl by ho mohl smáznout v jednom tahu, ale myslím si, že Petrix bude dost zkušený hráč na to, aby si dal na takovouhle věc pozor. Zároveň tak samo i Vejvik, prostě bude hrát opatrně, ví, že bude hrát asi proti jakoby ne úplně Mirroru, ale tomu archetypu, ten archetype bude stejný. No, Blood to Ichor jenom na aktivaci svého Enrage a zároveň vyvolání další dva dvojky. Proč ne? Proč ne? Protože tady opravdu jakoby má ten board, může jít pro to a tady si Vejvik jde pro Justicer? Justicer Trueheart? Zajímavá play. Osobně jsem nečekal, spíš bych právě řekl, že tady byl ze strany Petrixe jistý bait na Brawl. Vejvika. Ale Vejvik se teda nenechal vybejtit a radši zahral častě si Trueheart, aby mohl už každé kolo stakovat tank up. Což je určitě velká síla. Když hrajete control versus control, tak Warrior, který se první dostane k tank upu, tak má neskutečné tempo. A neskutečnou výhodu. Tady byl pěkný Harrison Jones, který přibírá jednu kartu z Fury Warrex a překazuje tedy nějaký jednodušší clear pro Petrixe. Každopádně my vidíme, že Petrix tam má druhou Fury Warrex, která je momentálně nasazena a bude použita na clear. A tím pádem opět vyčištění kompletně Vejvikova boardu. A teď krásný Baron Get. No, zas tak krásný není. Já jsem tam viděl. Nechal se unést s tím boardem. Já už jsem tam viděl tu Armor Smithu s dvěmi životy, ale pak jsem se podíval pořádně a vidím tři, takže to už by asi tak ideální stav nebyl. Dát soupeři tři armory. Tak no, takže pouze teda Elise Starseeker na tempo. A mě by hrozně zajímalo přesně sestavení nebo přesné karty u Petrixova balíku, protože když se na to podíváme, tak Petrix se absolutně nebojí žádného fatigu, což teda většinou, když se hraje Control Warrior versus Control Warrior, tak se tady už od začátku hraje okolo nějakého toho fatigu. No a podívejte se, že Petrix líže karty shieldblockem, háže neustále nové a nové karty. No a absolutně se nebojí toho, že by došlo do tuhého, respektive že by došlo prostě do fatigu. A spíše opravdu se snaží tlačit, pushovat svého soupeře. A jako já něco mi říká, že tady Petrix opravdu tuto hru nechce ukončit skrz fatý. Respektive chce ji ukončit mnohem dřív a podívejte se, já už jsem čekal, že ten Gromaž přijde na tempo, ale je to nakonec pouze Ecolite of Pain.
Ale také, karta, kterou normálně samozřejmě byste nehráli, jak jsou na tom karty? No právě stejně. Zatím není žádný prolis. 17-17. No, ale podívejte se, jak Vejvik s tím shieldblockem váhá. No jasně, tak Vejvik si je vědom. Vejvik si je vědom jakéhokoliv prolisu, však ten Acolyte už by tam dávno normálně byl. Přesně tak, ten Acolyte taky je přesný úkaz toho, že moc karty Vejvik lízat nechce. Což je teda velmi krásná zkušená hra, že jo, od tohoto hráče. No, ale nevím, kam v tom případě Petrix spěchá. No, to je otázka právě toho, že Petrix ještě stále Vejvikovi ukazuje pouze karty, které nasvědčují kontrolnímu Warriorovi. Takže Vejvik tady tučí, že hraje proti kontrolnímu Warriorovi, ale my tak úplně nemůžeme vědět, jestli je to takový typický kontrolní Warrior, anebo já bych si dokonce tady typoval vidět od Petrixe Varyana Vryna, a řekl bych, že je to nějaká taková zpomalenější variace toho tempo Warriora. No ale jestli tam máš Warriana Vryna a přijde ti někdy ke konci, tak to tě úplně ničí. No, není to teda moc ideální, ale podívejte se, jak ten Sogot teď nadělí. To je neuvěřitelné, to je prakticky teď nezničitelná karta. A na kterou jako lze reagovat klidně tím Geddonem. Přesně tak. A vidíme, že teda proto si jde i Vejvik. Je to Baron Geddon, který sundá Sogota do range smrti toho Geddona, nicméně my vidíme, že tady je Shield Slam, je tady spoustu armorů, spoustu řešení, dokonce může přijít Sylvanas, která může být Shield Slamnuta a ukrást Barona Geddona jakožto většího miniona a přesně proto si Petrix on právě čistí toho Geddona, ale myslím si, že tady by nemusela přijít ta Sylvana, protože ta právě poskytne úplně luxusní brawl pro Vejvika. To je asi ten nejlepší brawl, který si Vejvik mohl přát, protože kdyby tam byl čistě jenom ten 5-7 taunt, tak nevím, myslím si, že tam nemusela vůbec ta Sylvana chodit. Ten 5-7 taunt tam mohl teď přežít, úplně v pohodě, bylo by to 50-50 RNG a Petrix by tak neriskoval. Zas na druhou stranu mohla to být play typu vybejtění toho prvního brawlu. Protože oba dva hráči musí vědět, že tam jsou dva brawly z obou stran. A já jsem zvědavý, jestli třeba Petrix předvede i něco podobného, jako teď předvedl Vejvik. Protože určitě Vejvik taky disponuje Sylvanou a nechá mu ukrást si právě přes brawl. Ne, Petrix si tady jde pro druhého Acolyte of Pain? Vůbec neřeší nějaký prolis, fatigue a takhle. Vyloženě se snaží dostat k dalším kartám, takže asi jo, asi vyloženě hledá nějaký win condition a nebude to ta čistá kontrolní verze, jak jsme řešili. No určitě, tak jako všechno nasvědčuje tomu, že Petrix se do fatigue nechystá a hru naopak chce ukončit mnohem dřív, nicméně proti kontrolnímu Warriorovi to tak jednoduché nebude. Skoro bych si troufal tvrdit, že moc šancí mu nedávám Petrixovi, protože tady vidíme, to je prostě strašně hodně řešení jakýkoliv situací a wow, Nezod First Mate, to je vlastně pirát a prakticky karta, která se hraje jenom v agresivních palících, takže velmi zajímavé. Je to hodně agresivní karta a já si teď začínám říkat, jestli náhodou tam všechno to early agro nemá teď na spodku deku. No ale tak jako to je potom neúplně šťastně postavený balík, protože se hrát jako vyložený nějaký agro s tady těmahle kartama se Sogotem, to je při nejmenším zvláštní. Pravda, ten Sogot tam vůbec nesedil, no, tohodle. No jako to je otázka právě, no nevíme ještě přesně jako jo, všechno, jo, co tam bude. Takže. Jestli to teda identifikováváme jako agro, no, tak tam určitě nesedí. No agro to určitě není, to ne, no, ale no. Spíš takový jako něco co vypadá, že to chce hrát trošičku rychleji než kontrol. Nicméně moc to teda proti kontrolu nevychází, no očividně. Ale to je otázka, no, tak no, tady už myslím, Tady už se začíná projevovat i ta výhoda toho Justice True Heart, jak to Vejvik zahrál hned v pátém kole, vykonil, že vyloženě ty tank upy předhání toho soupeře. Ať je to jakýkoliv druh deku a prostě cokoliv bude předvádět Petrix, tak tank up proti armora bude vždycky ve vítěznější pozici. No a ještě podívejte se, a Bash, no jako podle mě to možná je nějaký kontrolní warrior, který ale neměl úplně karty na to, aby postavil
typicky prostě tier 1 klasického kontrolního vara. To je takový asi můj skromný názor a já si myslím, že asi jo, protože podívejte se, jak i vlastně všechny ty karty tomu nasvědčovaly. Vejvik hraje prakticky proti kontrolnímu Warriorovi. Podívejte se na ty shield bloky, na tu akolitu, na té ruce. Vyloženě tady tyhle ty karty čekají jenom na to, až přijde Golden Monkey, aby se z nich mohly stát legendy. No a tady taky Bladeroof Brave, to jsou prostě kontrolní karty, že jo, co tady chodí Petrixovi, takže... No ale pořád, jakoby tam ten prolist není tak markantní oproti Vivikovi, to jsou tři karty. Čekal bych třeba více, tak čtyři už pět, ale... Tak tři karty, to už je do fatigu strašně hodně, to už jsou tři kola dříve do fatigu a to už udělá strašně moc. No já jsem se ještě díval jakoby chvilku zpět, tak kde měl 8, nevím co zahrál za spell, že si prolízl do té sedmé. Tam byly shield bloky, akolity, toho bylo docela hodně, no a podívejte se, tam je velmi málo karet na ruce Petrixe, já si myslím, že Petrix si až teď začíná uvědomovat, že ten shield block pro něj nebude úplně slavná volba, nicméně tady už asi nic jiného nezbývá, jako myslím si, že tady Lethal už Petrix horko těžko najde, nebo jakýkoliv obrovský damage. Já si tak říkám, jako co tam ještě může mít. Má tam Justicer. Přijde mi, jako by Petrix až teď začal hrát toho typického kontrolního Warriora, Armor Up Pass prostě. Aha. Když už jde opravdu do tuhého, no možná tady opravdu hrajou roli zkušenosti a konečně teda Justicer Trueheart poskytne teda 6 armoru navíc. A ta ale Justicer tak... Trueheart je opravdu nešťastná, kdy přišla Vejvikovi a kdy přišla tomu Petrixovi, že jo. Vejvik to měl vlastně už, dá se říct, 15 kol má vyhozenou Justicer Trueheart a Petrix to má pátou kartu před koncem, takže opravdu ten náskok je tak markantní, že Petrix tady horko těžko bude dohánět, až bych řekl, že prostě už nedožene. No, ale já bych zase možná netvrdil, že je to Justicer. No to samozřejmě to není čistě Justicer, ale ta výhoda jako je znatelná. Toho tankapu. Mít 4 nebo 2 armory, když si to vynásobíš 15 kolama, tak to máš prostě, že jo, buď 30 a nebo 60. A to už je fakt, že rozdíl. No, možná slyšíte, dámy a pánové, obrovskou bouřku tady u nás kolem studia. Což teda je tady delší dobu a možná, že je to i u vás doma, takže doufejme, že nám tady připojení vydrží a odkomentujeme všecko hladce až do konce. Protože tady opravdu hromy, blesky, kroupy, déšť a všecko možný, na co si jen vzpomenete. No a podívejte se, zase armor up a pouze, nebo teďka už tank up teda, a pouze pás kola. Ale tady obrovský důležitý taunt a dvě armor zpětek k tomu pro Vejvika. No já si myslím, že tady Petrixovi nedochází, že už prakticky prohrál, ale podle mého názoru už prakticky prohrál. Řekl jsi to velmi pěkně. No. Ne. První jako měl přijít ten bash, si myslím. Nemůžeme předbíhat, ale nevidíme prostě na ruce Petrixe opravdu žádný win condition. Jedině, co může dát direct damage je Gromash. A kolik má vůbec karet? Já tam vidím tak zhruba 4 karty. To už jsou 2 nebo 3. Dvě. Dvě dokonce, wow. Tak tady už není šance. 4 má Vejvik. Pro Petrixe už tady není šance, no. Tady... Jako samozřejmě pokud přijde ještě Alice Starseeker, respektive teda mapa, Golden Monkey a tak dále, tak se tady můžeme ještě polemizovat, jak to nadělí Petrixovi a jak to nadělí Vejvikovi, nicméně Vejvik má odpověď na 90% všeho, co Petrix z Golden Monkey vyhodí a může si klidně počkat ještě dost dlouho na tu svoji vlastní Petrix, Golden Monkey. Petrix by chtěl určitě vyhodit Gromashe předtím, než bude Golden Monkey, protože Gromash jako sama o sobě je legenda, která má value a asi by nechtěl o ní přijít zbytečně. Tak je tady ta mapa. Ta určitě teda bude zahrána, k tomu ještě asi přijde ta Golden Monkey nebo něco podobného. Spíš já ten Gromash na zabití armor spity. Já myslel, že jako přijde ten Golden Monkey, ne že přijde do hry, jo, ale jako tak. Přijde, ale ten Gromash určitě teda bych řekl, že může přijít, ale já bych ji neťukal asi tu armor smitku, a i když asi jo, to je jedno.
Ale pozor, je to teda přicházení té Golden Monkey nejenom do ruky, ale rovnou do hry. A uvidíme teda, co to jsou za legendy. Já tady mám ještě téměř nic a je to dvakrát Geddon, tam vidíme. Je tam ten Gromáš, kterého teda jsme se zbavili. No a Majordom Exekutus ne je úplně teda ideální karta, nicméně už teď může Petrix zasypávat svého soupeře legendami. Ale Harrison Jones tady taky není zrovna šťastná karta. No, protože jestli Vejvík bude chytrý a bude hrát jako, že by mohl dostat soupeř Harrison Jonesa. No to není moc o chytrosti, hele, to to by bylo teda pozor, Varian Vryn jako poslední karta, no tak to je smutná. To je přesně to, co jsme říkali, že ten Varian Vryn je na spodu. No a on se udělal z Golden Monkey, že jo? A jo, vlastně. Že on tam možná ani nebyl, ale... Ale to je obrovská smůla, protože i právě z Golden Monkey je to jedna z těch nejlepších karet, kterou můžete dostat, protože vytáhne právě legendy a nutí soupeře hrát Brawl. Nicméně tady musíte všechny mít jako nějaké karty. No, přesně tak. Petrix teda ve fatigu o 3 kola dříve než Vejvík a to je pro kontrolního Variora stěžejní, to je pro kontrolního Variora osudové. No a tady já si troufám tvrdit, že už je dávno rozhodnuto. Vejvík má hned několik řešení na tohoto Geddona, má hned několik řešení na další Geddony a jiné věci, takže já si myslím, že Vejvík bude velmi, velmi dlouho čekat s tou svojí vlastní Golden Monkey, až mu přijde, protože, jak říkám, tady prostě bude hrát ty spely, který má k dispozici. Je to Execute. Překvapilo mě, že teda se rozhodl ťukat to zbraní, ale no. Možná chce nasazovat znovu Fiery Vorex, to kdo ví. Já bych tady klidně šel spíš přes ten Chillslam než přes Execute, protože přes toho Ravaging Ghoula si došáhneš úplně v pohodě na cokoliv pak. A ťukat tady bylo možná na snadě něco jinýho, něco s menšími životy, ale teda s menším atakem, no ale rozhodl se Vejvík, jak se rozhodl, vůbec nemá tušení, nemůže mít tušení, co má Petrix ještě na ruce. Tady by mohl klidně hrát i Justicer. Zahrát si armor dvakrát v jednou kole. To si nezahraješ dvakrát, to ti nerestartne. Neresetne ti tu vylepšenou ne. Už. Ne, taky jsem si to myslel, ale ne. Pouze prostě zahraješ jednou tank up, zahraješ Justicer a to je všecko. Tak to je tyjo novinka. Pouze si řekne, zařve si tu svoji hlášku, ale neudělá nic. Tak to je docela blbá legenda v tom případě. Možná to i uvidíme teda. Třeba Petrix neví a zkusí to. No právě. A se už tam i ukazoval tu Justicer. Ale mě spíš jako napadá, jestli to takhle nebylo dřív a jestli oni to nezměnili. Protože já mám v hlavě, že něco takového jsem někdy viděl, že někdo hrál tohleto, ale je to možná dost dobře možný, že... V tom popisu není vyloženě napsány jako specifické pravidla, že? Takže no je tam napsaný, že prostě nahradí tu Hero Power lepší. No, tvojí základní lepší. A není tam... Harrison Jones, to asi nejsem úplně jistý, jestli těch 6 damage ze zbraně stálo za těch 7 damage fatigu. Tak to bylo moc silný. To bylo moc. Ale nakonec se teda proto Vejvík rozhodl, Petrix rozhodl a tady už ale není co řešit. Golden Monkey z Vejvíkovy strany jde do hry. A já si myslím, že je to právě proto, že Vejvík už ví, že vyhrál i přes to, že kdyby nehrál nic. A wow, podívejte se na ty legendy, který dostal Vejvík. To jsou naprosto geniální legendy a naprosto o moc teda lepší legendy, než dostal Petrix. Jedna věc je to, jak to každý z hráčů zahrál, druhá věc je to, že opravdu tady Vejvíkovi Golden Monkey nadělila mnohem lepší karty. Wow, ale ten Harrison Jones do toho fatigu, já nevím, co tím autor zamýšlel, jakože čeho se bál z té zbraně, těch 3 damage, že přijde o Justicer jednoduše? No, nevím. Takže nic jiného mě nenapadá, kromě ten Justicer, že když ji vyhodí. Ale pozor, tady by byla docela pěkná hra Majordomo. A podívejte se, Petrix možná i toho Majordoma bude hrát? No ono totiž, pokud Sylvanas ukradne Majordoma a Petrix by ho nějakým dobrým způsobem zabil, tak by takhle mohl zabít i soupeře. Ale to neudělá, to on má na stole, jak vyřešit toho Majordoma. On ho může zabít, protože Majordomo má 7 životů. No.
A tak on by zautočil první Alice Starseeker a pak by zabil Sylvanu. Tím pádem Sylvana by ho neukradla, ale zabila by ho ještě na straně soupeře. Takže by vlastně z Petrixe se stal Ragnaros. A podívejte se, jak ještě Vejvík obešel jeden fatý ground. To je neskutečný, no, to je opravdu. Ta Alice Starseeker ještě mu nabůstila prostě ten balíček o jednu kartu. Takže žádný fatý. A charge! Wow! Oh my god. Ten charge. A je tady nějak, Rádež teda. Charge je 10 jedničky. Rádež Kromaše, já myslím, že tady už je to pro Petrixe naprosto jasný. A otázka času, kdy uvidíme koncít. Má tady možnost, nemá jak. No může teď zahrát Edrika, přesně. No. Což je asi taková jediná jeho možnost ještě, ale na absolutně mu to nevyřeší vůbec nic. Jako budou tam sice jedničkový minioni, ale další kolo přijde na stůl Deadwing a je konec hry. Možná mohl počkat s tím Geddonem, s tím jedním, že by mu to poskytlo nějaký, no a tady to je, dámy a pánové. Tak Petrix už teda na to neměl nervy a koncídl tuhle hru. Tady už to nebylo co řešit, Petrix si velmi správně uvědomil, že tady už i z jeho strany není teda co řešit, no a zkušenosti pravděpodobně vyhrávají, tedy Vejvík ukázal, že teda v Necrorazers není náhodou, no a posouvá se nám do semifinále. V konečném stavu 3-1. Tak, takže už známe dva semifinalisty, je to teda Ner Vejvík a Ernest Milan. No a další tady zápasy, už teda jeden jediný, je to Tutifus Rohy a ten už pravděpodobně dohrál. Nebo spíš hrál a spíš bych tady se zeptal na to semifinále. No, přesně tak. Vidíme Milana a Oldra. Oldra 2-1-1-5, taky zase opět hráč, který vyhrál ve čtvrtém kole 3-0 nad Simonem, ale je to někdo, o kom jsme ještě dosud neměli zdání. Někdo, koho jsme neměli možnost komentovat. Skoro je 2-0 pro Milana. Takže Milan to tady prostě válcuje ty zápasy neskutečným způsobem. Strašně rychle Milan odehrává. Prakticky jsme nestihli odkomentovat ani jeden zápas po něm a už tady vidíme, že už vyhrál další. Jdeme teda na to? Vyhrál, ale už to vypadá pro něj velmi dobře. Jako, můžeme se na to podívat, protože mě osobně by Oldra velmi zajímal, ale Taral Beast, možná pro některé bude tato přezdívka známější tohoto hráče, ale who knows. Tak doufejme, že teda je dobře informován. A možná maximálně neuvidíme jeho ruku. No, tak půjdeme do toho bez ruky od Taral Beasta. OK. Teď se můžeme teda mrknout, jak vypadá stav. A opět, Control Warrior ze strany Milana, tentokrát změna a vidíme tady Šamana, což je taky samozřejmě Tier 1 deck, který můžeme potkávat na turnajích pořád. No. Nicméně, podle toho, jak to vyzerá, vlastně my nevidíme karty, že? Ale můžeš aspoň říct, kolik těch karet má ta rabí stavit? Má 3 karty momentálně na ruce. A teď přichází čtvrtá, teda tímto kolem. Ale teprve třetí kolo, no podívejte se. Hned ve čtvrtém kole může Milan hrát 7-7. Já to tady napíšu ještě. Tak doufejme, že se to dostane k Tarabístovi. No a tady Milan teda obměnil, jak už si říkal, ten deck, což mě překvapilo, protože mě přišly ty jeho decky všechny, co vytáhl ve čtvrtém kole, opravdu konzistentní. Ale možná... No ono taky záleží, proti jakému soupeři jdeš, pokud máš třeba dojem, že je to soupeř podle předchozích zápasů zkušený anebo velmi dobrý, tak můžeš postavit vyloženě prostě balíky, který se hrajou, jak jsem zmiňoval, prostě tier 1 balíky, který hrajou fakt na jistotu hráči na profesionálních a těch nejprestižnějších turnajích. A nebo se trošičku rozšoupnout právě tady třeba s tímhletím, dá se říct možná, že i face šamanem, který není úplně, dejme tomu, jistota, právě protože můžete potkat balík, který to counteruje efektivně.
ale proti třeba méně zkušeným hráčům nebo hráčům, který nemají tolik odehráno, to může být velmi účinné. No a i třeba ty ranky, tomu možná nasvědčují. Tarabíst 8 rank, zatímco Milan 100% v legendě. Jo jo, máš pravdu, Milan je 100% v legendě. Ani ses nemusel koukat na to. No každopádně Tarabíst jakože potvrdil, ale nějak odmítná Spectate. No, jako já osobně si myslím, že ten kontrolní warrior je schopen porazit toho šamana naprosto bez problémů, ale otázka je, jak mu to přijde, jak to bude zahráno a tak dále. Pokud to přijde tomu kontrolnímu warriorovi tak, jako jsme viděli minulou hru, kdy tam přišlo hodně six dropů a v early prakticky nic, tak si doufám tvrdit, že to úplně slavný nebude, nicméně už máme šesté kolo a Tarabíst, pokud tam nějaký ty six dropy má, tak je klidně může hrát, no ale pozor, my vidíme Grim Patrona. Takže to úplně kontrolní warrior nebude, bude to patron warrior, ale i ten si troufám tvrdit, že bude velmi efektivní právě proti tomuhle face shamanovi. No face shaman momentálně nemá jak to vyřešit, kdyby mu přišla tak. Lightninga. Já bych řekl, že ne momentálně, ale skoro vůbec nikdy nemá jak to vyřešit, protože říkáš, kdyby mu přišlo Lightninga, ale já se obávám, že Lightninga tam žádná není. V tomhletom balíku budou spíš pouze direct spely, které budou útočit do faceu, no a tohleto je předzvěst. No tohleto je totemový šaman a tam se právě hraje i někdy Halazil z Elemental Destruction. Já bych neřekl, že je to totemový šaman, jako je to samozřejmě možný, ale vidíme tam Horse Ridera, vidíme tam strašně hodně direct spelu, vidíme tam Abusive Sergeanta, to nebude totemový šaman, tohle bude maximálně face šaman, který tam prostě hraje pár věcí na totem, což je normální, přirozený, anebo spíš teda bych si typoval na toho midrange, že jo? Ale tady už teda Milan jednoznačně dal najevo, že tu Lightning Stormu nemá a nemá vůbec nic, čím by se mohl zbavit vlny patronů a to znamená, že tady přenechává tuhletu hru pro Tarabísta, který snižuje na 2-1, no ale nemůže hrát už svého Grim Patron Warriora, takže od něj teď uvidíme další balíky. No a ty další balíky se budou muset potýkat právě s Milanovým posledním balíkem a to je tenhle ten šaman, kterou jste měli možnost vidět. Jako je dost pravděpodobný, tady ty šamani vypadají dost podobně, jsou tam malý variace, ať už je to midrange šaman, ať už je to face šaman, ale já bych tady opravdu typoval z face šamana, protože tam byl Lava Burst, byli tam Abusive Sergeanti, byla tam ta 3-2, která otevírá karty, Lava Shocky a podobně. Já bych řekl, že to byla normálně nějaká variace face šamana. No a teď se o tom dvakrát můžeme přesvědčit. Teď uvidíme teda, kudy vítr fouká a jestli se opravdu jedná o to, anebo o to. No a podívejte se, co Tarabíst zvolil jako další balíček, je to teda Midrange Hunter. Já jsem zvědavý, jestli tam bude i princezna Huhurun. Protože už jednou jsme dokonce viděli zónu. Už jo, no, už myslím si, že vlastně Dalibor to hrál, že jo, ten balík. A pozor, tady Finley Mrlgleton. Tak ten už teda 100% si myslím si, že potvrdil. A máme tady Steady Shot, určitě jasná volba pro Milana. A máme tady najednou Hunter versus Hunter. Minimálně teda podle Hero Poweru, no ale podívejte se, tady Tarabístovi přišel Doomsayer, který sice může být zahrán, ale nebude to úplně super, jako spíš bych, pozor. A tady je. Rozhodně bych nekoinoval nic, ale tak jako je to samozřejmě volba jednotlivých hráčů, podívejte se, jak Milan se toho neštítí a okamžitě háže 3-2 pouze na tempo a tohle teda využívá Tarabíst k tomu Doomsayerovi, nicméně na ruce je Airchok Milana jako jeden z mála Silenců, respektive řekl bych, nebo troufám si tvrdit, že možná i jediný Silence právě v tomhletom face shamanovi. No a tady jednoznačných 6 damage do faceu a už začíná Tarabíst trošičku ztrácet a tenhle ten huge stone si myslím, že měl být možná vycoinovaný, respektive já bych se snažil koinit, ale naopak tady Tarabíst zahrál trošičku pomalejší play, která je i stejně efektivní. Doomsayer byl zasilencován, vyklidovaná 3-2 quickshotem a stále jsou tady možnosti, jak hrát. Ale podívejte se, to je až neuvěřitelný, jakým způsobem si tady Milan dovoluje a tlačit prakticky všechno face. Já tady jako mu ani nic jiného nezbývá, on musí, no, přesně, jo. Musí prostě přetlačit. Protože tuší, že tenhle ten balík, myša, rozhodně něco, co Beast chce, ale... Perfektní odpověď zase. Podívejte se na to. Když to není teda Silence v podobě Airchoku, tak je to
Flame Tank Totem, který poskytne ty dva damage navíc, aby nemusel být vytraděný celý board, nebo přesně, aby nemusel být použitý disos. Příští kolo je tady Lethal. Příští kolo je tady Lethal, pokud nebude zahraný Deadly Shot. A myslím si, že ten Deadly Shot nebude zahraný. Teď už ale vidíme, je že... to tak. Je to tak? Neuvěřitelně předtempená hra od Milana. Jednoznačný face šaman tady potvrdil. Nechal prostě výjít ven svou přirozenost. Tady obrovský Rockbiter Doomhammer za 10 k tomu 3 damage z Murloka. Ukončují velmi rychle i semifinálovou hru pro Erine z Milana. No a vidíme tady další výhru v podobě 3-1. A zároveň tedy prvního finalistu dnešního Netcupu. Milan už je tedy v finále. A jak už to viděl Tara, jak tam viděl ten Doomhammer s Rockbiterem, tak automaticky koncít. Už to ani nenechal toho soupeře doťukat. Jako samozřejmě musíme říct, že Milan měl oba dva Rockbitry, bez kterých by to teď nebylo možný, že jo? Že první byl použit na trade. Já jsem právě přemýšlel, jestli bych ho používal, ale v momentě, kdy přišel ten druhý, tak bych určitě taky neostýchal. To je úplně to nejlepší, co může vlastně přijít. Doomhammer a hned po něm Rockbiter. Taky jsme viděli, že to byly jeho jediné karty, které ještě zbývaly na ruce, které mohl hrát, kromě teda toho posledního top decku. Setupnul si to krásně, ten Lethal, a rozhodně zaslouženě. Tady máme teda prvního finalistu z týmu Erinez, no a uvidíme, kdo bude tím dalším, protože tady už Vejvik čeká na svého soupeře, který vzejde z duelu Rohy Tutifus, kde opět máme Rohyho jakožto trošičku neznámého hráče pro nás a už bylo dohráno. Už je dohrané. Tutifus je hráč, zase kterého naopak už jsme několikrát měli možnost komentovat. Ale nahrál Rohy. Své kvality už předvedl a nahrál Rohy screenshoty, tak se můžu na ně klidně podívat, chlapče. Tak to jasný, že Rohy je teda dalším semifinalistou proti Vejvíkovi. Třikrát Rohy. Je to tak? No jasně. A viděli jsme tam dokonce face šamana, takže možná se nám tady ještě ukáže nějaký ten minor match, pokud se Rohy mu podaří s tímhletím setupem vyhrát i semifinále. Nicméně tedy pro Necrorazer z Vejvíka je tady soupeř Rohy. V semifinále, no a uvidíme, kdo zejde úspěšněji z tohoto betlu. Teď, jak si tak projížděl ty přátel, tak jsem tam viděl, že Necrorazer z Findan je právě 37 v legendě. Wow. No. To je skvělý výkon. Tak ke konci sezóny je určitě, jako to všichni tryhardí, že jo. Máme poslední den sezóny, takže respektive dá se říct, že Findan je v tuto sezónu 37. hráčem Evropy. Což je rozhodně obrovský skvělý výkon jednak pro osobní výkon Findana, jednak pro samotný tým Necrorazers, který si teda může pyšnit jako jedním z nejlepších hráčů Evropy momentálně. Tutifus 11 000, ten asi experimentoval hodně. Přesně, tak jako to je i taky samozřejmě možnost, že jo. To je taky úžasná věc, co v legendě lze dělat. Ona je otázka jako, že od jakého ranku ještě je to relevantní to testování, protože to už tě pak hází i proti rankům 3 a tak. To je právě to nejlepší, když ti to hází proti takovým rankům, protože to špatný je, když dostaneš legendu. Dobrý je, když dostaneš někoho, kdo se chce dostat do legendy, protože to je hráč, který to tryhardí, že jo, vyloženě prostě na ten týpek na tom ranku 3 prostě se snaží. Snaží se vyhrát tu hru za každou cenu. A hraje vyloženě deky, se kterýma prostě chce vyhrát a který jsou prostě postavený tak, aby vyhráli. Takže pokud prostě ten člověk z té legendě dostane v rámci nějakého experimentu právě někoho, který se na cestě do té legendy, tak je to pro něj to dobrý. No jasně, ale i v legendě samotné potkáš přece tryhardery, kteří určitě, ale potkáš jich méně, hele. No jako od nějakého 3000 ranku už tam to neřeší tak moc. No, neřeší to ani někteří na 1000 ranku třeba. Fakt, jako tam je to jedno, tam se mnohdy posuneš obrovským stylem. Teď třeba já jsem chtěl teď normálně říct, podívej se na Tomase, až dohraje hru, o kolik se posune, a on se posunul z 1000, teď jak ti to bliklo, no. On se posunul z 1100 na 800, takže prostě tady opravdu, jako jo, kdyby prohrál, tak najednou je třeba 1500, takže
Jo, tady se to posouvá obrovským stylem, záleží koho dostaneš proti sobě, posune tě to málo dolů, pokud dostaneš někoho slabšího, dejme tomu, posune tě to strašně moc nahoru, pokud dostaneš někoho silného, takže legenda už má trošičku ten ranking systém jinak uspůsobený. Jako jasně, no. Ke konci a hlavně na těch vyšších rancích, tam je to aj kolikrát záhadou, jak to zvláštně skáče. Někdy ti to vyloženě vezme hodně, někdy málo, někdy ti to dá hodně. Což se mi stalo několikrát, můžeš v legendě vyhrát a spadneš. Jo, taky no, protože zrovna hodně lidí jakoby vyhrálo. No, anebo prostě ještě k tomu třeba několik lidí vyhrálo a hlavně ty jsi třeba dostal nějakého slabého soupeře a tak dále, no. Každopádně, jak třeba je na tom momentálně čtvrté kolo Rohy Tutipus, jestli můžeš nějak zjistit? No, Rohy vyhrál. No, vlastně Rohy vyhrál, takže spíš jak je na tomto semifinále. Tak teď jsem napsal Vivikovi právě, protože ono to není oficiálně aktualizované, že jo? No. Což hráči jsou hákliví většinou. Tak samozřejmě i admini Playzone jsou lidi. Jo, však jo, půjde. Jenom, že oni většinou si dávají voraz do té doby, než to není napsané. Teď jsem napsal Vivikovi a ještě jsem nedostal zpětnou vazbu. A Rohy si mě samozřejmě taky nepřidává. Wow, já se dívám, že normálně i Praha tady hlásí nějaký povodňový systém. Takže ta bouřka není jenom u nás a vypadá to, že i jinde je na tom to mnohem hůř, no. Mnohem hůř, jako minimálně stejně teda. Taková trošičku off topic. Ale to je zajímavý, no. V téhle době, ale tak to jsou povodňové doby. Období. Vivik pořád nic. Možná bychom mohli aj skočit na to IRCčko. Protože ono to začne určitě každou chvíli, že jo, my jakoby nemá smysl někam odcházet, když třeba i klidně za 2 minuty ti hráči na to půjdou. Uženě bychom tím nic nezískali. Teď raději, ať to popoženem. Ty někde máš k tomu přístup? Ještě jednou, co? Ty máš přístup k tomu IRCčku? Já nevím. Tak určitě na tom bude, na Playzone, a tak jako my nemusíme na IRCčko, že jo? Ne, tak iniciativně. Napsat na Facebooku, že jo, někomu, ale já si myslím, že tady jako okolo toho se pracuje a spíš bychom se dozvěděli jenom možná jako přibližný čas, ten se můžu poptat. Hmm. Teď se dokonce dívám na ty ceny, na tu myšku a podložku od Mionixu. Mm-hmm. Jako první místo. Já už jsem dříve slyšel, že jsou to docela kvalitní produkty, takže není to tak, že by to byla nějaká random značka, random věc. No to, o to víc mě překvapuje právě ta účast dnešní. No, ono jako do budoucna si myslím, že tyhle ty netcupy budou nemyslím, ale vím to, že ty netcupy budou podporovány víc a víc, respektive bude více společností, které si budou chtít, nebo budou chtít mít nějaký takovýhle speciality, budou chtít mít svoje ceny a zároveň tedy svůj název turnaje, což je asi přirozený. Nicméně pro hráče jako takový je to úžasná příležitost vyhrát herní gear a hlavně kvalitní, že jo. Zejména teda v tomto případě třeba. No, už přišel Rohy, takže snad se dají věci do pohybu. Je to tak. Už je spíš víc než ten Rohy. A mě trápí teď Vivik. Protože je neaktivní. Nic se neděje z jeho strany.
Doufejme, že aspoň na to super zareaguje. Hele, další, jo, 38 už Findan. Mm. Určitě vyhrál hru teďka. Mhm, musel no. To by jinak šel třeba na 50. Mm. A nebo možná spíš vůbec nehrál, jako asi tak jenom přirozeně prostě spadnul. No, ale jestli se dobře dívám, tak je to asi momentálně nejlepší Čech. No, asi jo. Jakože nevím, jak jsou na tom ostatní je tak, ale legendy, ale... Přesně, ale on ten žebříček vlastně nikde do hledání nebude, že jo? Asi vždycky jako... na konci sezony jenom se vyhlásí jakoby top 100, jak to přesně utlá ta sezona. Ale průběžně asi to nejde, že? Mm-mm. Jedině, že bys to vyčekoval nějak interně od těch lidí. Já se podívám, jestli už je to aktualizováno oficiálně. Ne. Je no. No, vypadá to teda zajímavě. No nic, jako tak my se na chviličku odmlčíme, dokud teda hráči nebudou úplně ready. A vzhledem k tomu, že na to je asi 15 minut, tak já si myslím, že do těch 15 minut určitě ready budou. No jo, no, ale 15 minut od té aktualizace, že? Mhm. Takže to bude možná i, no uvidíme. Já myslím, že ne, myslím, že to bude. Doufujeme, že dříve. Maximálně fakt do 10 minut bych řekl. Tak, dejte nám teda chvilku, dámy a pánové, respektive hráčům, dejte chvilku, než se připraví. Možná, že tady nějaká editace deku proběhne a podobně. No a za chviličku jsme tady zpátky.
Rexa versus Thrall. Takže dámy a pánové, už jsme zpátky, netrvalo to ani těch 10 minut, jak jsme předpokládali, a máme tady tedy další semifinále, ze kterého nám zjede další finalista, no a opět tady máme Necrorazer z Vejvika a proti němu se tady postaví dosud námi neznámý Rohy. Tak a už teda na první pohled je patrné, že Vejvik hraje midrange šamana nějakého a proti němu nastoupí rovněž midrange balík a pravděpodobně tedy Hunter. Tak vidíme tam Infested Wolfa. Já si dovolím tipnout, že u toho šamana to bude dokonce totem šaman. No už tady vidíme dokonce Thunder Bluff Valianta, takže tady určitě není pochyb. No oni se nehrajou jako vyloženě prostě jenom totem deky teďkom, jenom okolo totemu, to je prostě... No samozřejmě to je tam Bloodlust a takovéhle no, prostě... No to je prostě, tomu se říká midrange, že jo, je takový já prostě jsem... ten totem má jakoby... tak ten win condition nestojí na tom, ten balík nestojí na totemek, že jo. Ten totem tam je prostě super, je to jakoby skvělá věc, protože určitě uvidíme Think From Below za nula a podobně. No. Ale není to jakoby věc, díky které vyhráváš hru, nebo nemusí to být ta věc, jo. I tady ta třeba 7-7, tam jsou Lightning Stormy, podobné věci. Nevím, jestli uvidíme toho Halazíla, jak si ty to nějakým způsobem už naznačoval, že v těchto balících se jí ukazuje. Necháme se překvapit, možná King's Elec nám něco ukáže, je to pouze Flame Tank totem, který jsme tam rozhodně očekávali. No ale pro Rohyho karta, která je cena, Beast za 3 a myslím si, že tato karta půjde brzy do hry. Jasně no, jako je to pěkný follow-up na třetí kolo, ale rozhodně lepší karta je Animal Companion, která nejspíš bude zahrána. Mhm. Každopádně tady Vivek hraje výborně. Výborně tohle chtěl RNG vidět, padnout mimo na toho Eleka, snížit to na jeden život a doťuknout Argent. Měl teda přichystaný Rockbiter, ale nakonec se teda rozhodl, nebo nakonec to teda vyšlo, takže nebylo proč. No a já si myslím, že Vivek tady tuší, že je třeba opravdu tady tlačit a tady ta 7-7 udělá naprosto obrovskou neplechu, které se Rohy prozatím nemá jak zbavit. Pokud nepřijde něco jako Hunter's Marka, zatím nic podobného, nebo třeba Freezing Trapa nepřichází. A tak tady teda bude muset přijít nějaký opět a zase zaplnění boardu. Možná no. Ten Infested Wolf. Tady spíš právě zkusím Mišu. No, asi se dívám, že Rohy sahá po Animal Companionu. Uvidíme teda, co nám to vyrotuje za bísta. A jestli se dokonce nepletu, tak Vejvik zmaligenoval, nebo nechal si právě Facelesse, aby ho měl k dispozici na to čtvrté kolo. Protože je to fakt strašně silná karta, až to je ten kole prostě 7-7. Ani ten overload není hlavně proti šamanům, protože teda proti Hunterům, protože Huntři vyloženě fakt, pokud tam není ta Hunter's Marka nebo něco podobného, tak nebo Freezing Trapa, tak je to prostě velmi těžko se toho zbavit, no. Tady může přijít skrz Hafra ten clear. Je to řešení, jako měl tady Rohy 60% možná na to, že mu přijde řešení. Možná nejlepší řešení. No vlastně no, jo, když se to vezme kolem a kolem. By byla zničena, že jo? Takže... Přesně, Miša by byla zničena přes Rockbitter a Argent Squire. Takže ten Hafra rozhodně tady byl na místě, no ale... jako Rohy to vymyslel sectí a zahrál to sectí, nicméně podívejte se, Tuskar Totemic. Máme tady mana type totem, takže o karty Vejvik nebude mít nouzy. No a já bych řekl, že to bude ještě hodně zajímavý. Protože přece jenom ten mana type totem pravděpodobně nepadne, tohleto kolo. Leda, že by vyloženě se tady Rohy odhodlal to klírovat ať zbraní, nebo třeba těmi pejsky. A nebo třeba může pouze zahrát jenom Doomsayera. Ale tím samozřejmě Vivekovi poskytne další kartu navíc, ale já myslím, že tady to zase takovou roli hrát nebude. No Vivek by byl určitě rád za nějaký Silence v podobě Earth Shocku. Protože vždycky může přijít nějaká nepříjemnost, ať už je to Taunt. Takže jsou to pejsci. To pejsci nakonec, no. Vyloženě jenom do clearu, on ani nemusí řešit ty totemy. Přesně tak. I ty totemy samozřejmě, ten minimálně ten mana, tak to tam určitě klidovat chceš proti tomuhle typu balíku. No ale to už je hned několikátý totem, který tady může Vejvik zahrát, ještě navíc si k tomu nabufovat
Tunnel Troga. No a vidíme, že sahá po Lightning Storm, je podle mýho názoru možná trošičku unáhlená Lightning Storm a takhle na 2 miliony. Je to taková greedy, no. Ale je to zase možná právě proto nabufování toho Tunnel Troga, který už je teda 4-3. Je tam pro případnou zahýlovací totem, no ale vidíme, že Rohy má na to řešení v podobě Eagle Hornbowu, v podobě má tam ještě pořád toho Doomseera, který rozhodně asi pravděpodobně teď přijde. Já bych tady osobně viděl Eagle Hornbow, Doomseer, takový docela pěkný pokrytí toho boardu, přestože teda Vejvik bude příští kolo docela efektivně, docela hodně zamknutý, tak to minimálně teda překazí určité playe. Je to tak? No, Doomseer je na stole. Doomseer na stole, ale je to velký risk právě na ten Silence. My víme, že samozřejmě Vejvik ho nemá, ale kdyby tak... No kdyby, teď... tak pořád jakoby ještě to není nic extra hroznýho. Pěkně, vyvolal si totem ještě, aby slevnil teda Think From Below, čímž rozhodně dal najevo, že ta karta se tam určitě nachází. Já no, si myslím, si... že už je za nula, jako teď určitě, definitivně. Určitě budou obě za nula. Rohy si teď efektivně zaplnil board velice pěkně, velice pěkný teďkom control board z jeho strany. Ještě k tomu tady ale dostává Vivic Town Totem a může zahrát Urgent Squire, takže taky docela silný board na jeho straně, no a podívejme se, jestli tady Rohy má nějakou možnost toho Thunder Bluffa vyklidovat. Jo, je tady určitě. Call of the Wild. I bez toho Call of the Wild tady byl vyloženě jen ta 2-5, by vytradila Town Totem a měl zbraň a 3-3 infested Wolfa, takže pohoda. Přesně tak, a ten Call of the Wild, který ještě s absencí ty Lightning Stormy tady napáchá obrovské nepříjemnosti. Podívejme se, jak se tady Rohy rozhodne. Přesto si netroufám tvrdit, že ještě je absolutně rozhodnuto, nemůže by bylo vítězství 100% na Rohyho straně. A pozor, to bylo zajeta. Není za nula, tak k mému překvapení, já už jsem vložně počítal, že už bylo tolik totemů, že ani jsem to bral jako za samozřejmost, ale není ale tomu tak. Je to prakticky jedno, pěkně, tady je Rockbitter, tady vyklidovat Myšu a Think From Below. Rozhodně zase a opět se nám tady oba dva balíky představují v plné své kráse a v tom, no, co lpí nejlépe. Hunter podle mě má tady to výhodu. Rozhodně Hunter tady může vyklidovat celý ten board, podle mého názoru, teď ne? Jo, určitě. Nevím, jestli teda úplně výhodu, protože pořád je na 8 životech a situaci by teoreticky mohl řešit takový Doomhammer. I když vidíme Harrison Jonese, ale Doomhammer by rozhodně mohl být jedna z věcí, která Vejvikovi pomůže k ukončení této první hry. No, tady určitě se nechce zbavovat Huffera. Huffer je pro něho určitě dobrý. Huffer půjde maximálně do 1-1, ale spíše face. 3-2 bude vytraděný Argent Squire. A přesně tak, přes ten Stampeding Koda. Dořešení toho totemu. Takže úplně krásný clear a tady Vejvik nemá přesně. Přesně tak, Hex už tady nic neřeší, není to Doomhammer, není to nic, co by nějakým způsobem mohlo Vejvikovi pomoct v ukončení první hry, a to znamená, že náš underdog a hráč, kterého vidíme poprvé na tomhle turnaji Rohy, vyhrává svoji první hru proti reprezentantovi z týmu Necrodazers. Rohy vystrkuje Rohy. Přesně tak. A určitě to není k našemu překvapení, jakoby... Takovýhle hráčů je spousty, pořád jo, jsou hráči, kteří se jako určitě, ale na druhou stranu jsou hráči, kteří mají prostě pořád výhodu. Pořád je pro mě překvapení, že hráč, který se objeví z čista jasna, může být kvalitní, ale tady už se nebavíme o tom, o kvalitě jednotlivých hráčů, protože to samozřejmě potvrdili tím, že se dostali do takhle daleko v tom turnaji, ale o tom, o takových těch malých detailech, a s tím, že my vidíme, že třeba teď nevím, jestli je to vyloženě kapitán Findan jako z týmu Necrodazers, ale je to minimálně člen týmu Necrodazers Hearthstone, a to je Findan na ranku 37 v legendě. Dává jednoznačně najevo, že v metě se orientuje, standard mu vyhovuje, a myslím si, že s Vejvikem tohleto jako styl taktiky a podobně řeší, takže Vejvik má v tomhletom opravdu dobrou výhodu, podle mýho názoru.
A rozhodně, kdybych si měl vsadit, tak si je vsadím tady spíše na, na Vejbika, než na Rohyho. A teda ne, že bych si vsadil, ale kdybych byl bookmaker, tak rozhodně vypíši podle toho. Přesně tak, menší kurz na Vejbika. No a tady vidíme trošičku přehození stran, kde ale Rohy zvolil Paladina, pravděpodobně to uvidíme taky opět a zase Nozot Paladina podle Twilight Samonera, který se prakticky nehraje zřejmě v žádném jiném deku než právě v Nozot Paladinovi, nebo v Nozot decích. No a Vejvik tedy zvolil, jak jsem už naznačoval, taky Huntera a pravděpodobně taky Midrange Huntera. Takže uvidíme, jak bude tato variace úspěšná v tomto zápase, protože Vejvik, i když vlastně my jsme neviděli všechny jeho hry, že minule? Od Vejvika? Ne. Tam jsme viděli, jenom my jsme vlastně nastoupili do posledních zápasů, protože měl 2-0 a tlačil to přes poslední deck, myslím, že přes kontrol. Je to tak, no. Takže to je otázka, jestli přišla nějaká editace, či ne. Každopádně momentálně Doomsayer na stole Rohyho, na to má Vejvik hned několik potenciálních odpovědí, uvidíme, kterou z nich si vybere. Je to nakonec asi kill comment, je to tak. Comment za 5, dotuknutí tím elekem. Nevím, jestli to bylo až tak worth it. Jestli vyloženě nedát hero power, nebo nasadit freezing trapu. To si myslím, že já osobně bych to taky asi clearoval, protože samozřejmě my vidíme, že Rohy má dvě zbraně, ale tohleto Vejvik nemůže vědět a kdyby tu zbraň neměl, tak je to další kolo, další 3 damage do faceu, což je super, prostě ta 3-2 s tím, že teda jediný minion, který ho má Vejvik ještě na ruce, tak je Huge Toad a to znamená, že moc tam toho boardu není. No a tady od Rohyho naprosto přirozeně True Silver Champion ke clearu toho slona. A uvidíme tedy, jak na to zareaguje Vejvik, z největší pravděpodobností už do hry půjde ten Huge Toad. Tady má krásnou křivku, prostě Hero Power a nebo Freezing Trapa teda nakonec. Je to ta Hero Power. Je to Huge Toad Hero Power. Huge Toad opět a zase bude vyklírován. Dokonce bych ještě předtím zahrál toho Twilight Summonera. Aby teoreticky ten Dead Rattle toho Huge Toada zabil, tu 1-1. Mhm, jo. To by šlo. Jakože, proč ne? Družině, ty bys mohl, co bys mohl ještě zahrát? Ty bys mohl zahrát třeba Doomsayera. Přesně, i Doomsayera na to tempo, na to, aby si zbrzdil obrovským způsobem toho Huntera. Nicméně my vidíme, že ten Hunter tam má Freezing Trapu, takže on by měl co hrát, i kdyby ten Doomsayer tam byl. Ale sám o sobě ten Doomsayer tady není vůbec špatná play, no a vidíme, že Rohy se pro něj asi chystá, je to tak? Mm-hmm. Ještě Doomsayer pohltí jeden damage. Přesně, a nemusí hlavně vůbec tedy se zbavovat té jedné durability toho True Silver Championu. Tak a teď přichází teda další drop pro Vejvika, ale Vejvik není schopen ho hrát kvůli toho Doomsayera, takže přichází pouze Hero Power Freezing Trapa. No a teď ze strany Rohyho, tady na začátku kola clear celého boardu. No a Rohy má hned tady další příležitosti a další možnosti. No teoreticky Vejvik mohl zkusit toho Eleka jakoby na prolis, aby mu to přineslo nějaký late drop v podobě Savany. Proč jo, to můžeš zahrát klidně další kolo jako? No jasně, ale jako teď už bys mohl klidně hrát Savanu zase na druhou stranu, jo, kdyby ti to lízlo tuhle kartu. Ale teď tak jako takhle by si zadarmo se nechal zbavit 3-2, že jo? Tu Savanu prostě můžeš hrát klidně později, nespěcháš nikam. Tak to Midrange Hunterovi si neceníš, tak toho Eleka, jako těch... Ceníš si každýho tempo, každý tempo play, že jo? Prostě nemusíš mu dávat zadarmo miniony, podle mého názoru naprosto jako zbytečně bys mu je dával zadarmo, ty miniony. Ať už by to byl jakýkoliv minion, ať je to jakýkoliv jakoby sebe slabší minion, tak jako zadarmo prostě mu ho dávat nemusíš, jo? Taky pravda. No tady má úplně jednoduchou situaci, přes právě toho Stampeding Koda. 1-1 bude vyřešena. No, mě teď spíš zajímá, kam zmizela ta Hero Power od toho Rohyho. Já jsem teď to nějakým způsobem nevnímal, nebo spíš jsem to nějak nepotřel. Kam zmizel ten Silverhand Recruit, který podle mýho názoru tam byl proto, aby procoval tu Freezing Trapu. No. Kvůli toho totiž momentálně nemohl zaútočit ten Twilight Summoner.
On byl přece zabit tím Doomsayerem, ne? To byl jediný... Jo, vlastně, máš pravdu, že asi jo. To byl jediný hero power, který byl na boardu. Určitě. To bylo jasně. No a teď může rohy v pohodě přes toho Twilight Summonera. Vlastně jo, on už vlastně to. Toho Twilight Summonera on nemohl útočit, nemohl si to otevřít, a protože... Nechtěl to riskovat. Tam je ta pořád ta freezinga. Já vím, jako my víme, že tam je freezing. A tak on ví taky, tam jako žádná jiná trepa se nehraje. Momentálně. V těch palících. A bude myslím použít... si teda, že rohy jako ví. Bude použít quickshot? A myslím, že si ho klidně ještě může počítat. Na druhou stranu Kojina trošičku ztratí už nějaký potenciál svůj, ale... No právě, a hlavně ten quickshot chceš, aby ti něco lízal. Spíše v téhle situaci. Tak, víš, do hero power. Přesně, klidně do toho hero poweru. Využití té kojiny, je to tak, ne? Ten teda Vejvik volí toto tu cestu. Trošičku ještě navíc snižuje rohyho do příjemné pozice. A uvidíme teda, jak na to bude rohy reagovat, protože si top deckuje Ragnarose, kterého jsme mimochodem už viděli z toho Eleka. Zajímavá karta, tady určitě nějaké svoje uplatnění najde. Ale zvláštní, jak ten midrange hunter funguje lépe než face shaman, kterého jsme mohli kdysi vídat skoro často, úplně pořád na každém turnaji. A teď vlastně tohle agro bylo nahrazené agro šamanem a funguje úplně krásně ten midrange hunter. Jakože vyloženě midrange hunter nebyl tak silný, ale poslední dobou se s ním roztrhl pytel. Určitě, do dobu ne, ten dispersový old gods mu dal obrovský buff, takže rozhodně. No a podívejte se, tady Call of the Wild na 8. roundu a Vejvik tlačí Hafrem do faceu, no a Rohy na to nemá odpověď. Rohy hlavně nemá žádné healy, on má jenom True Silver. To je to stížení, co teď Rohy hledá. Nějaký Forbidden Healing. Má tam sice Solemn Vigil, který může být zahrán, ale... Tak to není, může to, spíš to počkat. Může přesně. Počkat klidně po tradech. Tak jako a... určitě po tradech, ale... No, že by to šlo možná i s tím Ragnarosem jakoby zahrát. No, to je otázka, to... Já bych chtěl určitě lízat, aby věděl, co přijde, no a na clear celého boardu budeš přesně potřebovat tu zbraň a to už ti asi moc nevyjde na to. Hlavně ta zbraň tady bude hrozně důležitá i z hlediska právě toho healu, takže já bych tady osobně, no, podle mě si rohy musí to udělat takhle, pětku. Přesně, on tady rohy váhal, chtěl asi zřejmě tím True Silverem zabije tu myšu, ale to mi udělal velmi, velmi zlé, protože tady už jde vyloženě Rohimu o každý život. Nemá ale žádný heal. Pěkná play. Určitě hodně pěkná. No, ne, ale pozor, ne, je tam ještě ten True Silver. Aha, je tam True Silver, počkat, tak teď jsem byl trošku zmaten, já jsem myslel, ona se slevnila ještě o dva, ten Solem. My jsme ho viděli za 3, no. Ale on se hodil za 1, že jo. Takže... Jsem čekal, že bude chtít právě hrát ten Solem až úplně nakonec. Že první bude trade, protože vyšlo by to jakoby stejně, možná i lépe. O jednu manu. Tak a teď se podívejte, to Tundra Rhino, k tomu ještě Hero Power. A otázka, jestli quickshot automaticky ne, ten se spíše... Ne, to... ...ještě pošetří. To klidně zahraje pak jako... Zahraje to Doomsayera? Já jsem čekal, že... No tak to bych hrál asi už i s tím quickshotem, abych si říct. Přesně, abych si toho tam nechal na té ruce a pak bych vyhazal všechno, abych si přilízl do kvíčata. No očividně Vejvik asi tohleto plánoval nejdříve, ale pak si řekl, tyjo, nevím, co tam vyhodí, takový Tyrion by byl hodně nepříjemný pro mě, asi zřejmě. Tyriona bych možná mohl řešit příští kolo Tobrikem Savany, no, jako nebyla to špatná play, tohle ten Doomsayer, s tím způsobem, ale... Tady stačí Vejvikovi cokoliv. Přesně, no. No, cokoliv. Co? Třeba tohle. Guild Command, wow. Právě tohle. No, ještě quickshot. Guild Command byl právě, až to řešení. Quickshot už jeden padl, co? Ne? No a co bude jakoby další kartou, by mě zajímalo. Savannah Highway, no to je přesně ten důvod, ten přesně ta karta, která by byla schopna klidovat teoreticky nějakýho Tyriona nebo něco co velkýho. No ale dámy a pánové, my tady máme konec první hry, teda respektive druhé hry.
kde Vejvik srovnává se svým midrange hunterem na 1-1. A opravdu tohleto semifinále bude ještě napjaté. Wow. Ale pěkné hry, opravdu pěkné hry, oba dva hráči předvádí, ale škoda toho healu, no. Tam já se teď dívám zpětně a vidím, že Forbidden Healing byl na Maligenu Rohyho a Rohy to maligenoval. Což od jeho názoru možná menší chybička v Maligenu. Přišel mu místo toho Twilight Summoner. A chyběl mu. Vyloženě tohle to byla karta nebo spell, který mu chyběl. Otázka je, kolik těch healů tam opravdu ve skutečnosti Rohy hraje, ale jestli jich tam není tolik, tak ten Forbidden tam byl na místě nechat si ho v ruce. Nakon. Určitě dva Forbidden healingy. To je, myslím si, v takovém pomalejším paladinovi určitě základem. Jeden je strašně málo. No a máme tady další hru. A je to šaman. Asi, jo, je to face šaman, samozřejmě agro. Už vidíme ty agresivní spely. A nejspíše proti Control Warriorovi. Ještě teoreticky se může jednat o tempo vora, ale zatím ty karty tomu moc nenasvědčují. Uvidíme průběhem té hry. A myslím si, že tady Rohy má úplně, ne vyloženě výhodu, ale že tady má jistou hru, jelikož on je schopen toho Control Warriora zabít dříve, než se dostane na nějaké vyšší čísla armoru, anebo celkově do nějaké late game fáze. No. Určitě, jako já jsem teď zvědav, co vykoukne ještě z Rohyho balíku, ale podle mýho názoru to bude ten face shaman, no. Tady vyloženě ten lava burst se nehraje v žádném jiném druhu deku. No, ještě k tomu lightning bolt a podobně, takže. Zajímavý start. Vyloženě si šel pro ty pejsky. V dalším kole bohužel nebude schopný zahrát znova Feral Spirity, protože bude mít locknuté dva krystaly. Ale může to pěkně follow-upovat třeba Abusive Sergeantem nebo tím Rockbitterem, ať zahraje Vivik cokoliv. Viděli jsme, že měl dispozici toho Acolyta na Prolis, ale raději zvolil teda instantně Clear, protože ten deck identifikoval podle mě. A už přečetl, že se bude asi jednat o nějaký ten Face Reno. Takže za každou cenu chtěl vyčistit. Oh, a máme tady druhý bash, ale určitě rozhodně lepší play je ten Bloodhoof, který teda zastavuje aspoň to agro, které je na boardu. Ale my víme, že tenhle face shaman disponuje tady i direct spely. A ty, bohužel, taunty nemůžou být zastaveny. Je to tak, no. První určitě zkusí Hero Power. No, je to ve standardu nemáme, takže spely prakticky nemá zastavit už vůbec co. Armora, Fireblast a Reinforce. Určitě Fireblast, přesně je tam. Je tam zvolen Fireblast ze strany Rohyho. Sice taková poloviční Hunters Hero Power, ale i to ten Face Shaman ocení. To je jedno pingování. No a na ruce teda Vejvika nevidíme žádný brawl. Na pátém krystalu by se rozhodně teď vhodil. Takže tady je nucen Vejvik opět nějakým způsobem zaplnit ward a doufat. A zase ze strany Rohyho docela neuvážená play, jakoby to byly jeho jediný minion. Na ten pátý krystal, to je pravda. No. On žádné jiné miniony nemá. A šel vyloženě all in. Vůbec ani neváhal. Přesně tak, no. Šel docela pěkný YOLO, ale vidíme, že mu to vyšlo. A to je to hlavní, co teď Rohyho těší. A z čeho může těžit, protože clear na to, co má Vejvik na stole, rozhodně má. A podívejte se, ještě si přilíže do konce karty. Je tam Eternal Sentinel, který příští kolo otevře všechny ty locknuté krystaly. Takže opět krásný další potenciál, no a Vejvikovi stále žádný brawl nepřichází a Rohy stlačí, co se dá, no ale Geddon tady bude určitě peckovní. Je třeba ale říct, jako na to, že hraje proti Face Shamanovi, tak se neskutečně dobře drží Vejvik.
Tak ještě prakticky ten Face Shaman nic neukázal, nebo nic nepředvedl. Jako no, jasně. Zahrál pouze miniony a tam ta hlavní damage ještě pořád někde na ruce je, no, takže... No a podívejte se, že tady Rohy nemá v plánu se odemykat, nebo jo? Nakonec, no viděli jsme, že sahal potom totem Golemovi. No to je buď a nebo, spíš takhle, no. Aspoň ještě tu jednu manu, kterou by si normálně lokl, tak si chce odemknout. Já si ale právě, že nejsem úplně jistý, jestli bych tohleto tradeoval. To no mi přijde to jako taky ne. Docela waste. Ale tak je to rozhodnutí Rohy, jo. Rohy zřejmě tady vyhodnotil, že bude ten trade pro něj lepší volba. Zaplnění ještě teda boardu a další 3 damage do faceu ke sundání toho armoru. Nicméně teď přijde do hry Baron Geddon a pozor, je tady i Brawl. Ale první teda Baron Geddon určitě, protože je to obrovský drop, který jednak smázne to, co je na stole. 100% smázne to, co je na stole, nechá tam obrovský drop 7-5, no a hlavně ještě je momentálně Vivek v pozici, kde si může dovolit dát klidně 2 damage do faceu. A Rohy je nucen hrát další burst spell na clear, což pro něj není vůbec dobrý, ale podívejte se, i přesto dokázal vykřesat nějakou damage a já se pořád ale obávám, co na stole. Že Rohy mu pomalu, ale jistě ujel vlak. Je to tak? Já to vidím taky a myslím si, že tady přesně je to zbraň, je to bash, tomu ještě Acolyte of Pain, no a prakticky tady Rohy skončil. Tady už on nemá prolist. S svým představením. Nemá prolist, nemá burst, není nic. Takže tady už, no, tohle je konečná. Podle mě to Rohy už musí vidět, že on jede z posledního a tomu absolutně nebude stačit proti Control Warriorovi. Tohle musí naprat do faceu, jestli ještě chce teda něco udělat, tak přesně. Nemůže tradit už nic, nemůže si dovolit wasteovat na board a všechno musí jít face. Dokonce se rozhoduje i pro Rock Bitter. Možná bych si s tím... Aha. Pro další trade. To bych normálně aj počkal klidně na ten Doomhammer, který by mi poskytl další 10 damage s Rockbitterem. Už bych neřešil port. Tady, jak ty si přesně říkal, tady Rohy mu už ujel vlak, už prostě rychlík, nezastavujeme, máme zpoždění, tady je ten Doomhammer. Který je teda ještě zatlačí určitě nějakou tu damage, ale pozor. Nebude to malá damage. No ne, a mohlo to být 10 damage, jo? Mohlo, což by ještě Rohyho rozhodně stavilo do obrovsky výhodné pozice, ale tady. Topic Shield Block. Tomu další armor přijde a Rohy už to nevydržel a sám uznal, že ten vlak už je moc daleko na to, aby do něj znovu naskočil a tak tedy konciduje za svého Face Shamana a nechává výhru pro Vejvika jakožto kontrolního vara. No a před námi je tady poslední Vejvikův balík a pořadová 4. hra. No, vlastně ne, jenom Vejvikův poslední balík, jsem chtěl říct, že z obou stran, ale tam je to teda skoro 2-1. Co vlastně jsme viděli, nebo takhle, ne, že viděli, neviděli od Vejvika, jestli bychom mohli říct ten poslední deck jeho? Byl to ten Control Warrior? Já bych si typoval normálně Zoo. I když je teďkom otázka, my jsme viděli na začátku Šamana od Vejvika? Nebo ne? Viděli. Jestli jsme viděli Šamana, tak podle mě Zoo neuvidíme. Podle mě uvidíme toho Nezod Paladina. Mhm. Ještě ten paladin přesně mě taky napadl Nezod. Tak už se jde na to. Tak, ale a je to šaman. Je to ten šaman, takže jsme ho neviděli. Že jsme ho od Vejvika neviděli, jen v tom případě je tady tedy šaman z Vejvikovy strany jako poslední balík. Vlastně my jsme ho viděli, ale on s ním prohrál. To je ten balík, se kterým prohrál, že jo? Tam ty think from below. Je to tak, no. Takže taková naše už trošku splynulost. Nicméně uvidíme Mirror Match. Šaman versus šaman. Každopádně já už teď typuji vítěze Vejvika, protože Midrange šaman proti Face šamanovi je takový match trošičku ve výhodě pro toho midrange, bych řekl. Pokud samozřejmě, jako může to vždycky tomu Face Shamanovi. Face Shaman je proto tak úžasný nebo proto tak hraný, protože mu dokáže porazit cokoliv. Když to přijde, tak opravdu dokáže porazit sebe kontrolnější balíček. Ale
a... to protnout, že prostě ten statisticky tady je nějaká ta výhoda. No ten midrange, on má prostě konzistentnost, ať to přijde nebo nepřijde. Prostě tam je tolik karet, které poskytují comeback, anebo vyloženě odražení nějakého agra. Ať už v podobě Thing from Below, nebo těch Feral Spiritů a buchovaček. Prostě bude mít tady rohy problém, pokud nebude mít ideální stav. Tady se rozhodoval tradeovat, už zase začínáme tradem. Ale Tanotrog rozhodně na místě. Jo. Že... ten by byl vytraden jinak, že jo, to většinou s tím šaman počítá, kdyby ho tam nechal. Takže určitě ten trade na místě, ale teď už bych všechno valil face. No, jako já osobně bych ještě tradeoval i tohle Jugglera, protože přece jenom chci si chránit toho Tanotroga. Ještě. Takže i tohle chce očividně rohy. A tady Rockbitterem clearuje nějaký potenciální clear toho Tanotroga. Nicméně ten Tanotrog padne, protože my vidíme Feral Spirity. Takže Tanotrog tak či tak bude muset projít přes nějaký ten taunt. Přes nějaký ten vlčí taunt, no a očividně tady není asi z rohýho strany jiné řešení, než to tradenout, no. Teď se dívám. Je tu Lightning Storma, ale ta řeší jenom jeden. Teda Lightning Bolt. No, ale Lightning jako... řeší jen jeden. Ani to není řešení. Takže jasně. 7-7 přichází tedy první od rohýho. A možná bez tradu. Možná bez tradu, otázka, ale bylo dobrý, že to tradoval, protože i Vejvik naznačoval, že má v tomhle případě Lightning Stormu, kdyby náhodou nepřijel trade. Nicméně je tady ještě ten druhý taunt, přes který bude moc trochy projít klidně tím Lightning Boltem. A nebo momentálně, aha ne, toho Rider Abusive bohužel nemůže být zahrán, takže Lightning Bolt tady je na místě a klidně to může být, pozor, tady vidíme otevření všech krystalů, což je zajímavý. 3-2 na stole a ještě může být follow-upována tady dalšími dvěma miniony a to jsem čekal, že bude zahráno. Sir Finley Mergleton, uvidíme co nadělí, je to steady shot. No a k tomu ještě Urgent Square, tady není co řešit. 7 damage do faceu a já bych řekl, že tady rohy na koni opět a zase, nicméně Lightning Storma. A k tomu navíc ještě Hex. Na ruce Vejvika. Tak tady to je asi jasná situace, tady opravdu, ale nebude zahráno samozřejmě všechno. Ne, mana to nedovoluje. Myslím si, že... ale ten Hex určitě. Zor, tady chce asi pravděpodobně, vytočil se spell damage tutem. Takže je dost dobře možný, že Vejvik tady vyzkouší Lightning Storm. Ale já myslím, že ten Hex by byl trošičku moudřejší, protože přece jenom co jiného v tom Face Shamanovi hexovat, než právě 7-7. Já bych si otevřel ten Divine Shield a hexnul to. To už bych, to ne, to bych zabíjel tu 3-1-3, nebo něco bych zabíjel, asi spíš na redukci damage. Radši zabít, jo. A pozor, je to teda Yellow Lightning Storm a uvidíme, jestli nadělí to 7-7-4, je to za 3. Never lucky. No ale tahle ta never lucky play může Vejvika stát celou hru, protože podívejte se, jakou teď damage dokáže rohy vyvinout. To je minimálně 14 damage, což znamená, že Vejvikovi zbyde na příští kolo 6 HP a to je hodně málo. Jo no, a já bych tady nešel to, asi tím proč? Flame Jugglerem. To je ten Flame Juggler. To je zase se snaží rohy tradeovat. A mohl už tedy vyvinout obrovskou damage, jako i tak si to setupnul úžasným způsobem, protože přece jenom jedna Lightning Storma byla zahrána. Takže je tady jako spoustu možností. Nicméně tady přichází Primal Fusion na clear teda jednoho miniona a k tomu ještě Hex. To znamená, že další kolo je tady pouze 6 damage ze strany rohyho, což posune šamana na... pozor! 8 damage, takže ne na 5 životů, ale no tak a už tady... se teda Vejvik rozhodl, že nemá smysl. Myslím si ale, že kdyby to hexoval, tak tuhle tu hru klidně mohl vyhrát. To byla hodně YOLO play od Vejvika, která se zřejmě úplně nehodila. No a momentálně tady docílila toho, že situace je 2-2 v semifinále, no a před námi bude rozhodující meč. Mě to až překvapilo, jakože důležitě přemýšlel, až jsme viděli v tom, že jde pro ten Hex.
A najednou z ničeho nic, boom, lightning storma, která nedošáhla na toho facelesse a vyloženě 7 damage pro face šamana je strašně moc v jednom kole. Ten posun prostě z 20 na 10 byl markantní. Prakticky to vyhrál ten faceless, jo? Jo, jedna karta, když se jí rychle nezbavíš. No. To i pro toho midrange jako dělá. Teď ale pozor, protože Rohyho poslední balíček je právě ten Nzod Paladin a já si myslím, že Rohy už teď nebude chtít udělat další chybu a bude maliginovat správně, nebo respektive minimálně rozvážně. No a Vejvik, respektive tady Vejvikův šaman může být jako dost efektivně zabržděn. Pozor! Pouze jeden jediný maligen, Keeper of Uldaman, zůstává stále na ruce, zřejmě právě kvůli facelesse. Já osobně bych hledal ty Forbidden Healingy, co to dá. Já spíš než Forbidden Healingy bych si nechal tu Humility. Právě abych měl odpověď ve čtvrtém kole na něco jako je faceless. No, já osobně bych si nechal spíš Humility než toho Keepera. Jestli teda bych chtěl řešit toho facelessa. No právě. Nicméně teda to řešení tady bylo následující, no a tady hned vidíme tu sílu toho balíku. Totem golem na prvním krystalu od Vejvika, no a hned na to byla odpověď v podobě Doomseera, takže okamžité zrušení tady jakéhokoliv potenciálu z toho totemu, ale je tady zpátky totem golem z Tuskara. Wow. Tady musí být od Rohyho vytáhnout teda True Silver, aby vyřešil toho golema. No. Protože nemá nic jinýho. No, má tady teoreticky ještě jednoho Doomsayera, ale myslím si, že na to by asi neměl Rohy moc spoléhat a opravdu ten True Silver Champion je tady na místě. Ještě ke všemu, když má dvě, takže co nejdříve se chce určitě jedné zbavit. No pozor, teď je tady ale otázka. Může tady být ještě nějaká play s tím Pyromancerem, jako teoreticky Akolita lízne nějakou kartu, vyklíduje se Taskar, dejme tomu tam může padnout Doomsayer. A ty s tím nic nemyslíš, pokud ti nepřijde nějaký spell, levný spell, třeba ta Humilita, tak s tím moc nevymyslíš. Protože ty tam máš jenom coinu. To stačí jenom s tou coinou to zahrát, jako. Jako že bys jenom čistil Taskara, jo? Přesně, a zahrál toho Doomsayera. Ale je to taková hodně risky play, protože my samozřejmě vidíme, že na toho Doomsayera by odpověď byla. Takže ten True Silver, proč ho nehrát? Máte ho dvakrát na ruce, je to prvotní play, která nás napadla tady. Já si myslím, že od Rohyho naprosto v pořádku play, i přesto, že ta Akulita teda nadělí teď už pouze jednu jedinou kartu. Ona by nadělila i tak. No nenadělila, kdyby to zahrálo třeba s tím Pyromancerem, tak by s ním vyšťavil maximum, že jo? Clear. Aha, nebo jo. Ono už to vypadalo, že to bude Vivek zabíjet přes ten Doomhammer. To by bylo asi hodně kontraproduktivní. Tak, no a tady přichází ta Humilita, ta naše opěvovaná. A z Equality Cairn, tady možná by mohl i do hry. No. I klidně Doomsayera jako bych tady vytáhl. Doomsayer jako taky, samozřejmě je to Doomsayer v podobné pozici, jako jsme viděli už na minulém meči, kdyby vyloženě tady Rohy pouze vyžadoval to jedno kolo navíc pro sebe, ale ne, je to Coina Care Bloodhoof, samozřejmě ten bude zahexován. Ten bude právě zahexován, to je velká škoda, takový velký minion, který Rohy jakoby, který má moc nedisponuje aktuálně. A hned do něho přijde. Ještě navíc už to znamená, že se tady z Nzota nenarodí v případě 10. kola. Přesně, to Rohy ho hodně zabržďuje. Jako není to vyloženě důležitá karta pro Nzota, mnohem markantnější by tady byl třeba Tyrion zahexovaný. Sylvana. Ale zamrzí to, zamrzí i takový Cairn. A je tady konečně ten Forbidden Healing, obrovská úleva pro Rohyho podle mého názoru. A myslím si, že teď klidně může hrát jenom Hero Power a na něj Keeper of Uldaman. Je to prostě zaplnění boardu pro případné Ferali nebo prostě miniony, který padnou a přesně proto se i Rohy chystá. Hero Power, Keeper of Uldaman, nabuchování tedy. Máme tady 3-4 a 3-3 na stole, no a Leivik je najednou v pozici, kdy ztrácí
ztrácí sílu na bordu a Ztrácí sice musí sílu na bordu, opět vyvíjet. Ale tady je jako Rockbiter s Doomhammerem za 10. A ještě Lightning Bolta, tady má 13 damage z ruky. Mít ještě nějaký takový spell, tak by mohl si jít klidně pro Lethal. Přes spell damage totem. Mít třeba druhou boltu. Jakože tady zas Vayvig nebyl tak daleko od toho, aby zabil svého soupeře. Čekal jsem teď ale, že půjde do hry Thing from Below, že to vyloženě přes to potáhne, ale... Nebo aspoň ten Flame Tank totem za ty taunty. Aby právě ty minioni tukali za 4, ale Vayvig podle mě tušil, že tam bude právě ten clear. V nějaké té podobě, nebo clear, spíš AOEčko. Takže to nechtěl riskovat a udělal to velmi dobře, velmi chytře, obešel. Ale pořád tak se tady nabízí jakoby ten damage z té ruky. Je to 10, 13 damage z ruky na ruce Rohyho, Forbidden Healing a tak na to Slide Lord. Spoustu healů. Podle mého názoru Rohy toto už nějakým způsobem i stabilizoval. No teď samozřejmě. Teď, kdyby Vayvigovi přišel, říkám, ten druhý Bolt, nebo druhý Rockbiter, tak má tady win. Ale od tohohle kola dál už by se dalo říct, že prakticky prohrál, protože on už nevyvine ten damage. Bude zahrán ještě Primal Fusion? Já bych klidně do toho šel, já bych ten Primal Fusion zahrál na Thing from Below. Máš tam dva totemy, za manu +2/+2, proč ne? Je to pěkná value. Nebo i na nějaký ten druhotný totem. Vidíme, že Vayvig se tady rozhoduje. No právě, Vayvig... on by měl jakoby řešení, nebo ten Primal Fusion by se vyplatil i v dalším kole teoreticky, takže... Je to pouze obětovává charge. Vytovává charge, který by mohl poskytnout 10 damage. Velmi risky z jeho strany. Protože se vlastně tak okrádá o win condition, i když my víme, že ta win condition mu bude v zápětí sebrána pomocí Forbidden Healingu anebo Ragnarosem. Ale i tak. Z jeho pohledu to byl win condition. Možná počítá s druhým Doomhammerem, ale to je zase otázka, kdy dojde tato karta po druhé, protože... Tady určitě počítá s nějakým healem, podle mého názoru. Tady, a my vidíme, že tam ty healy jsou, ještě žádný prakticky nepadl. Takže Vayvig určitě s něčím počítá a jako podle mě si je jistý, že by tu hru ještě v dalším kole neukončil. A ono to je právě to, že je to ten midrange, není to úplně face shaman, takže on mu to tak jako extra ani nevadí, že to ještě neukončí. On vyloženě může klidně i počkat. No a podívejte se, jak je Rohy nucen clearovat. On tady sice sníží humilitou tu damage, ale pořád to bude 3-5, která bude clearovat půl damanku. A hele, je to Doomsayer, není tam nakonec vytáhnout ten Forbidden Healing, pořád to šetří. Určitě, zatím není nějak extra proč, jako vidíme, že to má pouze jeden jediný stack, ale kolik je to damage? No právě... 4, 6... Málo. Plus 5 je 11... Přijít teď Doomhammer a poskytnout Vayvigovi další stack, tak zase opět Lethal. To je ten jeden stack, který teď zamrzí strašně moc. Já si myslím, že ten Rockbiter ani nebude zahrán, prostě tady vyloženě si ten... Ten spell, ten jednomanový spell bude šetřit na ten druhý Doomhammer. No já bych zahrál Primal Fusion ještě s jedním totemem, abych nasolil. Já bych clearoval toho Doomsayera, jako tam proč ne? Pomocí Lightning Bolty? Třeba. Tak Lightning Bolta ti tady solí za 4. Toho Primal Fusionu. No a vidíme, že proto si půjde i Vayvig, že tam jinak by toho totem golema nehrál a podívejte se na to. To bude poslední charge Doomhammeru. Určitě. Tím si právě pěkně ošetřil Lightning Boltu a i Rockbiter, což je dobrý, protože tohle z těch spely chce radši použít jako finish nebo na něco, na co nedošáhne za tauntem.
No, byl one of lethal, když jsme to takhle spočítali teďkom ještě s tím, ještě s těmi všemi totemy. Aha, aha. Tak to bylo one of, ne dva. Pravda. Toho jsem si ani nevšiml, ale pořád jakoby tak blízko a přitom tak daleko. Protože tady opravdu rohy ani neví, jaký krůček je od smrti každé kolo. Já myslím, že ví, že to je takový to tančení na tom tenkým ledě, kdy rohy tuší, že tam je nějaký hodně velký burst, ale pořád má ty hýly. Já myslím, že ten Ragnaros teď klidně může přijít, nebo respektive měl by přijít. Osm damage heal, 8 HP heal. Dokud na bordu teda není nic, co by bylo zdimidžováno, když vždycky ten 8 šel do faceu. A tady přichází ale možná důležití Feral Spiriti. Dost dobří. Rozhodně dost dobří, sice i kvalita na straně rohyho je, ale není to s čím zkombinovat, takže tady prý 7 damage do faceu a k tomu je tady obrovská škála tamtu, který budou brzdit toho Ragnarose. Wow, Humilita asi zahrána bude, ale, nebo pozor, co to tahá? Aldo, jasně. Takže možná i s tou Humilitou. Podle mě, jakoby zredukuje maximální damage. Vidíme, že je na ní přesně, aby prostě Ragnaros healoval za co nejvíc. Sice teď se může healnout sám sebe. Což uvidíme, jestli se tak stane. A je to tak? Jo. Takže určitě dobře ze strany Rohyho, že všechno redukoval, protože tady tyhle ty nebezpečné healy sami sebe právě můžou stát kolikrát hru. 1, 2, 3, 4, 8, zase 13 damage nějakých, nebo 11 ze strany Babyka, není dost. No uvidíme teda, co si tady Babyk bude snažit zahrát, nemyslím si, že ten weapon má tady nějaké využití, to opravdu může klidně s tímhletím spíše počkat, nevím. Nejsem moc, není to moc sympatická play, tady tohle to pro mě osobně, nicméně tady vidíme teda, že i tak se daří Vejvikovi tlačit. No, jakože plný board, Rohy nemá s tím co dělat, ale teď ten Tyrion, ani ten Tyrion jako mu tak nevadí, protože ale jo, to už vadí dost, protože Ragnaros bude healovat za 8. Tyrion no nebude, on se může heal. No jo, jestli teď ťukne správně. Že on chtěl ťuknout toho Wolfa. A to je jedno, i tak by to bylo 50 na 50 a těch 16 HP. Pokud přijde Bloodlust, tak teoreticky byl by to lítl. A zase, Ragnaros Neverlucky healuje sám sebe. Takže Rohy pořád nějakým způsobem v ohrožení. A kdyby přišel ten Bloodlust, kolik by to bylo? No to máš 6x3 je 18 na bordu. To by asi normálně byl i lethal. To bys probil no, to bys si určitě zabil. Jo. So close. Každé kolo so close. Ale pořád ten Forbidden Healing, já už bych se ho nebal, já už prostě bych do něho šel. Každou cenu. Je to přece jenom, jak jinak, co tě může ohrozit, když ho použiješ? Nevadí, že ho použiješ, i když tam máš toho Ragnarose. Ještě pro ne, se ale proč bys ho teď hrál, když máš pořád ještě wow, a tady je quality consecration. Podle mého názoru, dámy a pánové, naprosto ukončuje Vejvika. No a podle mého názoru taky ještě navíc Vejvik si prohrál hru YOLO Play na způsob a tady dokonce lethal. Je to lethal, no. To je dokonce, dámy a pánové, lethal, takže tady už není co řešit. Rohy se neuvěřitelným comebackem jenom kvůli Vejvikovi naprosto YOLO a neuvážené play Lightning Stormy posouvá do finále. No a před námi tady bude finále Erines Milan proti možná námi zpočátku podceňovanému Rohymu. Máš Petty Pillow. Sypiš. Nějaký ale schoda jmen, ne? Kdo ví? Jednou to tam přišlo, tak jsem říkal, Fatty Pillow se prostě nezmítá, že jo? Fatty Pillow. No tak to jo, rank 7, to určitě bude on, hele. No já teda doufám, že na to finále půjdu hned, že
vyloženě Milan už to má pošefované, ještě možná kouká na stream zároveň. Findan už 52, takže jsme zakřikli možná. A Mety hned za ním je 53. Určitě jsme nezakřikli, ale... Češi drží žebříček top 100. Nesklama. No, jako ono možná by stálo za zmínku taková zajímavost z prostředí Twitteru. Ne každý má Twitter, čímž bych možná i vybídl nebo ostatní hráče, aby pouvažovali o tom založení, protože opravdu je to sociální síť, na které se dozvíte spoustu takových interních záležitostí. No a momentálně třeba taková interní záležitost, která se myslím, že k tomu docela hodí i k tomu, co jsme tak nějak jakoby předhodili o těch českých hráčích. Konal se vlastně v Praze turnaj, jak teď přesně nevím, jak se to jmenovalo, Battlegrounds, přesně nevím. Každopádně účastnil se toho bývalý přední hráč StarCraftu, momentálně vlastně profesionální hráč pokru a zároveň je to i momentálně profesionální hráč Hearthstoneu Elky, neboli teda pan Grospelier, což je tedy velice známá postava, zejména teda právě v pokru, která ho proslavila asi úplně nejvíc, ten pokr. Je to tedy hráč týmu Poker Stars Pro, hráč nebo respektive člověk, který se pokrem živí a velmi, velmi tedy zkušený hráč v tomhletom odvětví. Možná pro některé zajímavost, že je to i tedy bývalý úspěšný e-sport hráč StarCraftu. No, nicméně, abych se dostal k věci momentálně, je to tedy, jak jsem říkal, profesionální hráč Hearthstoneu právě za tým Liquid. No a byl pozvaný na tento český turnaj, kde bohužel vypadnul, nebo bohužel zřejmě pro něj, bohu dík, možná pro český e-sport. Tento hráč vypadnul velmi, velmi brzo v brzkých fázích turnaje a vypadl se ctí s tím, že tady oznámil na svém Twitteru větu, kterou já budu citovat. Můj první turnaj v Praze nedopadl vůbec dobře, je tam plačící smajlík na Twitteru, ale naučil jsem se toho mnoho a zejména to, že čeští hráči jsou velmi, velmi dobří a já s tímhletím souhlasím. Myslím si, že Česko má Hearthstone velmi vyvinutý a Češi jako takový mají velmi dobré myšlení na tyhle ty hry. No což, nejenom Hearthstone. No přesně, ty jsem... Magicky. No, Magicky samozřejmě taky, to jsou taky kadetní hry, no ale v těch se úplně neorientuju, spíš já jsem chtěl naťuknout takový pokr, kde taky máme vyloženě reprezentanty, kteří vyhrávají světové prestižní turnaje a nejednoho člověka, který se právě pokrem u nás živí. Což možná při současném stavu průměrné výplaty, průměrné mzdy je asi jedno z takových prestižnějších povolání u nás. Tak třeba ještě kromě toho pokru bych se vrátil k těm Magicům. Standa, že jo, vyloženě byl Magicový hráč? No určitě no. A nejenom Standa, více hráčů, kteří přešli pak do Hearthstone Mety. No mě spíš zajímá, no tak jako... To jsou právě ti, co přešli do Hearthstone Mety, ale spíš mě zajímalo jako nějaké úspěchy Česka v Magicách. To nevím, že? No, Standa byl hodně v tom úspěšný. Standa vím, ale jako dál? To... No, jako mi nezajímal jsem se o to, o české úspěchy Magica, ale rozhodně jsou. To bych neříkal, že... Tak úspěchy, jako takový ty nahodilý úspěchy v Česku jsou možná v každém odvětví, jo? Spíš jestli to pak není nějak jako... pravidelný, že jo, teď vyloženě, když jsme viděli, že se obrovský boom s Hearthstoneem, Magicy tak trošičku v pozadí, tak jsou i hráči, kteří nám to tady předvádí a ukazují Českou republiku denně. Vysfajli pokrovač, právě Standa, jak jsme zmiňovali. A jestli se nepletu, tak v top 100 tak většinou bývá 10 Čechů na evropském žebříčku. No minimálně tuto sezónu bych si i typoval, že bude určitě, no. Což je jako velké číslo, že jo, na to, kolik hráčů hraje z Evropy. To rozhodně na to, jak malá jsme země. Mhm, prostě tolik faktorů to ovlivňuje a i přesto jsme schopni teda obsadit tolik příček. Škoda, že Blizzard to odměňuje pouze ohlášením top 100, že tam vyloženě není třeba i ještě něco navíc. Ale tak aspoň těch top 3, jestli se nepletu.
tak dostávají nějaké body a takhle na turnaje Archon Liga, tak? No, určitě dostávají do Blizzconu, jestli tam dostává body. Každopádně ještě možná taková jedna informace, mezi tím, než se vrhneme na finále, dámy a pánové, než se nám tady hráči připraví. Finále, ještě jednou připomínám, bude v roli Rohyho, takového našeho underdoga tohoto turnaje, který dokázal v semifinále porazit Mavika proti už ale ostřílenému borci z týmu Erines Milanovi. No ale abych se dostal k tomu ještě té další novince, právě před asi zhruba 4 hodinami vyšlo oficiální aftermovie z Katowice 2016, tak trošičku jsem si řekl, že jsme teda až úplně tak opožení nebyli s tím naším aftermovím, protože oficiální aftermovie teda až dnes vychází na povrch. Je to 10-minutové video, rozhodně na Facebooku ESL stojí za to zhlídnout. Tak na to mrknu. Definitivně. Tak ono samozřejmě kvalitní produkce trvá, že jo? Určitě. To máš a vem si ten nespočet záznamů. Přesně, to je právě to. Ten nespočet záznamů, my jsme měli taky nespočet záznamů a vím, jak dlouho jsme se probírali my tady tímhletím a jako dokážu naprosto s přehledem pochopit, že právě ESL toho musí mít 3x tolik. To je skoro už jako takový minifilm. Kde a dokonce vlastně první komentáře tady, why does ESL take so long to make aftermovies? No why, no, prostě je to tak. Nikdo nevidí tu práci zatím, všichni vidí jenom výsledek, řeknou si, to je hustý video. Nebo ono hlavně nejde jenom o tu práci na tom samotném videu, ale o to, že ESL jako takový prostě dělá spoustu milion jiných věcí okolo, že jo? Mm-hmm. A potom prostě je to těžký vést si to takhle prostě a teď se ještě soustředí na to aftermovie a teď jako já jsem takhle přesvědčen, že to bylo něco podobného jako u nás, kdy přišlo několik verzí těch aftermovíček, no a teď prostě ten člověk musel nejdříve si udělat čas na to, aby se na to podíval, čas na to, aby to nějakým způsobem shrnul a aby to prostě schodil ze stolu. Takže se zase začalo tvořit další a další, no a to prostě zabere čas, jako to je jasný. Právě, že to nedělá všechno a kdyby to dělala ještě ke všemu jedna osoba. Všichni mají pověřené úkoly, že jo, tam je organizace, no, tam je stříhač, tam je kameraman. Jasně, ale určitě musí být nějaká osoba, která má v sile nějakou prostě větší funkci a musela tohleto video odklepnout. To je to PR, to je prostě někdo, správce PR by se dalo říct, prostě jakákoliv propagace ESL. Ten by se k tomu mohl vyjadřovat teoreticky. No, nedostávám žádné zprávy od Milana, mně přijde, že vždycky ti, výborně, preparing, tak se mi to líbí. Tak to už mají delší dobu. Tak jo, no. Tak get drag deli. No a vůbec neproběhla zase editace, což je dobré podotknout, protože z jiných Nightcupů i z minulého Nightcupu můžeme říct, že byly dvě editace, které jakoby trošičku zdržely koment. Řekl bych 5 až 10 minutové. Nevím z jakého hráče, ale byli tam. Takže bych čekal, že i tady dneska vyloženě hráči budou tryhardit, editovat a tak. Nic. Absolutně nic. Vyloženě jdou zápas za zápasem. Je taky pravda, že třeba myslím, že to byl Vavik, u kterého jsme viděli úplně setup 3 jiných deků a jakože klásově, to znamená, že ty deky už mohl mít připravené, jen to byla změna klásy, kterou už vyloženě nemusel editovat. Ale to třeba často nevídáme. Většinou jakoby ti hráči se drží těch balíčků a jenom tam vymění pár karet. Tak, pořád máme preparing, tak teď je otázka, jestli vyloženě vybírají ten deck, a nebo jestli to nehodili jenom tak, aby se nejednalo o kontumaci potom později. No, doufejme, že ten deck vybírají. A já bych se teoreticky ještě mohl podívat na nějakou historii Rohyho. Čím vším se musel teda prodřít, koho všechno musel porazit, aby se dostal teda
až do toho finále, jak trní ta byla jeho cesta. A dokonce už se na to nepodívám, protože hráči to odpálili. A máme tady, dámy a pánové, finále dnešního Munich Night Cupu 91. A toto finále se tedy odehrává proti mezi hráči Herines Milan a proti Rohimu, který žádný klan momentálně ještě nemá. No a Milan to finále odpálil tedy jako tempo Warriora, tempo lehčího control Warriora a Rohy jako Zoo Warlocka. No pozor, takže k editaci 100% dojít muselo. Když tady vidíme tempo Warriora, předtím jsme od Milana, nebo vlastně ne, to my nebyl jsme... Milan, to byl Leivik, že jo? Přesně, my jsme... No ne, Milana jsme viděli už jednou za dnešek celého, ale neviděli jsme celý jeho deck. Jasně, byla to hodně rychlá hra, takže momentálně tady můžeme pozorovat přesně, jak jsme říkali, tento tempo Warrior versus Zoolog. No a troufám si říct, že tady tato opička se štítem a šavličkou hned překazila jakékoliv Rohyho agresivní plány. A znamená to tedy, že tady musí přijít nějaký trade, uvidíme, čeho si bude Rohy cenit víc, jestli 2-2 Jugglera, anebo právě Flame Impa. Já myslím, že ten Juggler je tady rozhodně cennější karta. A proto přijde možná i druhý, a Abusive Sergeant na clear, anebo pozor, vidíme, že tady tahá Voidwalkera, je to Voidwalker poře, protože doufá, že trefí aspoň jednou, a je to aspoň jeden Juggler, který teda trefil za jedna. A nemusí vůbec přijít žádný seržant a klída, to znamená, že opět a zase je tady Rohy v obrovské tlačenici, v obrovské dobré pozici, kdy Milan je nucen hrát pouze akolitu na tempo. Viděli jsme ale, že Rohy chtěl obětovat, nebo byl ochoten obětovat jednoho Nightjugglera, protože první minion, kterého tahal vůči opici, byl právě ten Juggler. Takže jako samozřejmě hráči někdy tahají ty miniony, aby zkusil, jestli si ten minion je mrtvý. Teď nechápu. No, když ještě než proběhl ten trade toho Flame Impa, tak první minion, kterého bral tak Rohy, byl Juggler. No. Byl Juggler. A tak to je přirozený, protože on chtěl, aby měl větší přirozenost, teda aby měl větší pravděpodobnost, že to trefí, že jo? Nebo aby prostě ten, aby další minion, který ho vyhodí... Ne, on ho natáhl, jakože šipku natáhl do opice už. Jo, takhle, z Jugglera. Aha, takhle to myslíš. Takže chtěl, aby ty dva nože hitly tu opici a radši by zabil Jugglera, než Flame Impa. Což mě překvapilo. No a teď na druhou stranu Rohy nenechal nic náhodě a dokonce se neodvažoval zahrát toho seržanta, který by samozřejmě mohl poskytnout skrz Voidwalkera zabití té akolity na jednu jedinou ránu, ale byla tady hrozba, že právě Jugglerři poťukají tu akolitu a pak už by to znamenalo, že ta akolita lízne ne dvě, ale tři karty. No ale tady ze strany Rohyho je úplně šílený board a Milan tady nemá žádný bro. Milan nemá žádný brawl, s tím, že určitě tam nějaký brawl v tom balíku bude. I když je to otázka, viděl jsem tempo Warriory bez brawlu, viděl jsem ale tempo Warriory s brawlem. Takže wow, na páté kolo, obrovský dokonalá play, myslím si ale, že tady měl možná první přijít nějaký ťuk nebo něco. Ale každopádně to je jedno, CGN je tady na stole 8-8, prakticky tady Rohy mu nebrání vůbec nic, jít prostě face. Posunout svého soupeře na 8 životů. Není tu a není tady vůbec, vůbec nic. Koncít. Je to tak. Milan koncíduje a první hra, tedy v roli Rohyho. No a nám to jenom ukazuje, že to Zoo je velmi, ale velmi silný balík. A už jsme to tady zmiňovali před posledním komentovatem Night Cupu. No a Rohy nás o tom teď minimálně opět zase přesvědčil. Kdy vyhrává první hru. Neskutečně krásně, ale... Ti dva juggleři, myslím, že to bylo asi nejvíc, nejzásadnější, co přišlo na ten start. Ty tam nadělili obrovskou damage, ačkoliv to možná nešlo vidět, tak ty nože tam opravdu nadělili obrovskou. Obrovskou, až zničující damage pro Milana, no a to znamená, že Rohy tedy vede 1-0 a Milan už pečlivě zvažuje, co zvolí do dalšího boje. To by rozhodně měl a já si myslím, že to potlačí přes toho Warriora. Je to tak? Wow, ale Rohy zvolil něco, co jsme, myslím si, že od něj prvně neviděli, a to je právě Rogue. Neviděli jsme to od něho. On tam měl Zoo, měl tam Face Shamana a
Jo, nevím, co byl ten třetí deck, ale určitě to Rogue nebyl. Takže určitě milé překvapení z jeho strany. A já jsem zvědavý, jak se mu tady podaří. Povede. Jo, byl to Nezod Paladin. Nebo Nezod. Jo. My jsme tam ani jednou Nezota neviděli. K jeho smůle. No, to je pravda. No, já jsem jakoby dlouho viděl i takový, nebo dlouho viděl, jednou jsem viděl jakoby i takový fejky, že prostě jsou vyloženě postavený balíky jakože Nezod, ale ten Nezod tam ve skutečnosti vůbec není a prostě je to jenom kontrol. Ale ono se to ale bez něho obejde. Je to tak, jako obejde, on je tam spíš taková poslední naděje, ale my jsme tam viděli i Kerna a takovýhle karty, já myslím, že to bys tam bez toho Nezota nehrál. Vidíme, že Rohy tady opravdu vybírá pečlivě, protože Milan už má vybráno ten Maligen. A Rohy neví, co by měnil. Pouze teda Eviscerate nechává překvapení, že teda to není Deadly Poison, který nechává, možná. No, jedno manový spell, který by mohl aktivovat jednoduše komba. Ještě Kor, když nemá coinu. Ale má tam backstep, takže úplně ideální stav do čehokoliv, co bude potřebovat. No, do takový akolity. To moc ideální stav nebude. No ne, jakože na aktivaci nějakého komba, které bych chtěl. Tak a teď Frothing Berserker, anebo právě ta kolita. Je to Frothing Berserker. Tady máš úplně neskutečné tempo, dívej se ze strany Milana, prostě dvakrát Frothing Berserker za sebou. Ještě ke všemu Rohy nemá odpověď. Ani wow, sapem, ničím. Právě, že teď už vidíme, že přichází ten Deadly Poison, který byl zmaligenován a to už teda může klidně Frothing Berserker řešit. Samozřejmě další kolo může přijít znovu. A tady bude damage navíc do faceu, které nemuseli vůbec přijít. Jak to? No vlastně ne, vlastně backstep nejde zahrát, takže machma. Já už úplně, už jsem to jel obráceně, říkám si, wow. Tak zvyklá karta, že, nebo tak stará karta, že už zapomínáme, co o ní víme. Přesně tak. No, každopádně opička zase trošičku zbrzdí, ale opět a zase úžasný clear. Blátu Ikor, 2-2 slime na stole, clear, Fiery War X, no a já bych řekl, že tady tentokrát se Milanovi to tempo podařilo vyvinout. Velmi a pěkně. A vypadá to pro něj rozhodně lépe než minulou hru. Já jsem jenom zvědavý, jestli budeš na šesté kolo, jestli přijde nějaký koncil, protože tohle vyložně, ještě přichází prolist Aged Drakea. A tam je velká šance, že by mohl přijít, protože tam opravdu, i kdyby teď nepřišel, tak zase je tam druhý Aged Drake, který zase může poskytnout prolis. Teoreticky ten Bloodmage Talnos nemusí být použit jako spell damage, ale zase jako lízání další karty. Ale tohle už je obrovský tempo, co vyvinul Milan, podle mého názoru tady už tady by rád viděl sap. Rohy. Tady asi sap ze strany Rohyho. Je to sap! Sub to bude, ale k čemu to povede, leda, že by si tady opravdu se snažil nějakým způsobem nastakovat toho Edwina, což asi přijde. Vidíme, že Milan by na nějakého velkého Edwina Van Cleefa neměl odpověď. Hraješ coinu do Eviscerate, vyjde ti ještě krásně Edwin. Jo, nebo naopak, to je jedno. Je to tak. Takže 8-8 Van Cleef. Což je určitě pěkný minion za 3 many. Určitě. Když na to tady Milan nemá žádný execute. Milan nemá absolutně nic. Ani toho Ragnarose by nemohl teoreticky vytáhnout, aby zkusil 50-50. No, musí přesně. Acolyte of Pain, k tomu 3 armory, nebo respektive 2 armory od Armor Smitha. A prolízne kartu. A co to bude? Gromaž Hellscream. Z karty na připravení toho Van Cleefa k nějakému potenciálnímu lítlu, nicméně on teď pozor, Cold Blood na ruce a tohle bude ještě Milana bolet. Tady přesně, zahrál bych toho Aged Drakea, jestli by třeba nepřibral druhý Cold Blood. Ten by znamenal kolik? 16? Lítl by to nebylo, bylo by to 19 ne, ale damage. A je to tak. SI. Je to SI agent, myslím si, že ale i tak je tady Milan v obrovských problémech, protože pokud mu Malkorok příští kolo z toho, co má na ruce, nenadělí nějakou dobrou zbraň v podobě Gorehowlu, tak si myslím, že tady je opravdu obrovský problém pro Milana, jak se zbavit už jenom toho Edwina. Já bych tady zabíjel tu 3-3. On se totiž rozhoduje, jestli zničit armor produkci a nebo něco, co mu může teoreticky zabít Edwina. Já bych zabil
to, co mi ohrožuje Edvina, protože soupeř neměl odpověď. Takže ty víš, právě, že můžeš prostě jít dál. No víš, právě, že neměl odpověď, ale pořád může jakoby těžit, by hrozně těžit z toho armoru, že jo? Ne, tak moc. No, tak vzhledem k tomu, že... No tak jo. Ještě k tomu Mirvin. A pozor, tady vidíme, že Milan nechce vůbec dávat nic, ani procento do té náhody, takže Malkorok vůbec nepřipadá v úvahu. Pouze prostě prolíznutí se balíku, opravdu hledá, co se dá ten execute. A ještě, ne, není to ten execute, bohužel ani ten jeden damage z toho gůla nedosáhne na zabití toho Edvina. No a já se obávám, že tady máme Lethal od Rohio. Je tady Lethal. A mohl si ho ještě, nemusel se vůbec bát toho Kulbaru. Wow, ten Edvin, neuvěřitelná síla. Clear teda i Drakea, ale pozor, kolik je to ne, damage? Ne, ne, není to Lethal. Lethal to asi ještě nebude. Ale kdyby použil ten Kulbar minule, tak... To teď záleží kolik, tak pozor, je tady Shiv. Ten může přidat další Kulbar do ruky. A... Ta šance je samozřejmě malá, ale určitě bych si proto šel. Ještě Blood Mage Talnos, aby zvedl teda shift no, na 2 damage. Už kdyby, není tak worth. Teď je třeba přemýšlet nad tím právě, jestli ten druhý Cold Blood by třeba mohl ukončit hru. Kdyby ne, tak ten shift musí jít určitě do toho Frotting Berserkera. A kdyby ten shift... A ne, na to asi Rohy, buď si to rychle spočítal, já jsem teda to nestihnul. A zjistil, že teda ten Lethal to být nemůže, a nebo nechce nechávat nic v náhodě, a tady je ten konzíl. A my vidíme, že Milan nemá brawl a to nebude konečná. Teď už bych dal Cold Blood, už bych se toho fakt nebál. Opět ne? Opět, proč nebál, jako nemusíš vůbec, že jo? Můžeš ten Cold Blood nechat na toho Leroye, hele. Prostě, kdyby náhodou ten Milan měl ten brawl, teda ten brawl byl na ruce Milana, tak... Nebo teď Ragnaros zabil. A tady je Yolorak, prostě už nic jiného Milanovi ani nezbývalo. A je to ten wow. Důležitý, ale i přesto má tady podle mě Rohy Lethal, nebo nevím se... Je to one off, je 7, to one off. 789. Je to one off, uvidíme teda, ale jestli ten Cold Blood ještě neprolízne skrz auctioneera něco jednotkydo. A já si myslím ale, že to možná bude... Pozor, ještě pro tu Eviscerate, ne, Shadow Strike. Škoda, že teda nemůže být zahrán, protože jinak by to byl konec. No, ale nemůže tady Milan nějak končit? Ne. No, končit Milan zřejmě ne. Kdyby přišel Battle Rage, teda Battle Rage... Ale se tady Milan může, tady je ten execute, který tak... Ale kdyby přišel Inner Rage na Gromaše a Ragnaros by hitl fist, tak je to Lethal ze strany Milana. Protože Inner Rage by udělal z Gromaše 12 útok a... No, to by byla hodně YOLO play, ale myslím si, že tady má ještě jakoby Milan... Wow! Já jsem čekal, že bude zahrán ten Bloodhoof a že se nepůjde takhle na YOLO, ale Milan to možná chtěl zahrát tak trošku jinak, nakonec trošku možná zazmatkoval. Nicméně prohrává si druhou hru a to znamená, že Rohy se nám tady posouvá do vedení 2-0 a pro nás obrovské překvapení. Myslím si, že pro Milana taky. Dokonce si troufám tvrdit, že Milan poněkud podcenil underdoga tohoto turnaje Rohyho. A jako ještě tady můžeme očekávat velké věci, protože Rohy, dámy a pánové, ve finále Mionix netka povede 2-0, no a Milan musí opravdu zabrat, aby jednak srovnal a jednak situaci celou otočil. Před Rohym je tady poslední balíček. Sám jsem zvědav, co si tentokrát zvolil. No, Rohy opravdu překvapuje. Jakože, i když prostě ty furt vytahuješ z toho underdoga, tak jako musím říct, že opravdu hodně mě zajímavý meč. A i ty deky, co zvolil, si myslím, že jsou takovým jakoby vypozorovaným counterem na soupeře. Nemáš z toho ten pocit? Je to možné. Že každopádně do jeho poslední balíček je agresivní a je to Face Shaman. No a proti tomu Milan zvolil tedy Zo, což samozřejmě je schopno čelit, ale jak už jsme to několikrát tady zmiňovali, Face Shaman je schopen porazit opravdu cokoliv. A vidíme, že ten jeho začátek je opravdu insane. Dvakrát Tunnel Trok. Dokonce si nechal ten Doomhammer, takže wow. No. On si je prostě jistý svou svojí pozici.
téhle hře, že prostě ty Thanatrogové mu přežijou. On vyloženě s tím počítá. A Kojina do dalšího? Ne. Ale tady Nunlucky docela druhý Doomhammer přišel na ruku. Tohle hodně zbrzdí to agro. A možná ho to bude stát hru. Nechci předbíhat, ale hrozí tady, že ten Doomhammer opravdu udělá neplechu pro Rohio. My vidíme, že teda Kojina byla pošetřena na Feral Spirity do třetího kola, protože kdyby teda byl vytažen ten Thanatrog, tak teď by absolutně visely dva kola zbytečně, dvě jedna trojky. Ještě tím, co přišlo Rohimu. Takže určitě pěkný mind decision. Hned na prvním kole. Dark Peddler vytahuje pozest Villagera a hned jde automaticky do hry. Taky proč ne? Je to prostě minion, který poskytuje nebo dává možnost aktivaci Gromuga a bohužel není na boardu Milana dostatek minionu, aby ten Gromok dal 4 damage. No a Rohy tady může pokračovat ve svém Overload Festu. Bohužel má jenom jeden krystal, takže nemůže zkombinovat tady tenhle Overload s Lightning Bolty do Thanatroga číslo 2. Ale určitě je tady na místě ten clear. Určitě by se to hodilo, protože si pořád ochrání svého jediného Thanatroga, který už je momentálně 4-1. Vidíme, že správně ho chrání, jelikož tady není odpověď ze strany Milana. A díky toho prostě může v pořád face. Ani žádný Argus, nic, absolutně nic. Jedině, co mu zbývá, je právě tady z tohohle top detnutého Knife Juggler zkusit nůž a nevychází. A tenhle ten Thanatrog poroste a poroste. Ještě teď kor, když přišel Rockbitter, ale ten Rockbitter bude pošetřen. Ten Rockbitter bude pošetřen. No, nemůže to být bohužel zahráno jako na clear toho boardu, pouze teda může Horde Rider zabít tu největší hrozbu. A uvidíme teda, co to přinese, protože Thanatrog další kolo určitě zemře. Thanatrog další kolo zemře. Respektive tohle kolo zemře, ale Doomhammer, který do dalšího kola bude followupnutý Rockbitrem, si myslím, že bude tady velmi nebezpečný pro Milana. To rozhodně. Tady vidíme dokonce dva ty Doomhammery, takže Milan z Trerohy s tím váhat určitě nebude. A správně neváhá ani s jakýmkoliv jiným tradem, prostě se šine do faceu, ale pozor, je toho tam přece jenom jeden trade. No. Takový všelijaký trade, jakože nevím, nemuselo to být. Přesně, nemuselo tam vůbec padnout, ale možná pro jistotu raději, aby tady byl ten Gormok donucen tradeovat. A no, svým způsobem jako není to nic proti ničemu, každopádně Voidwalker, jeden z mála tauntů, který teda proti Face Shamanovi jsou docela dost nepříjemný. Ale i tak, tady Rohimu nevadí, že to tukne dvakrát, dva staky toho Doomhammeru ho nemrzí vůbec a dva damage do faceu tak hrozný nejsou. Každopádně podívejme se teď, jak bude hrát Milan. Musí klírovat tu 7-7, o tom žádná. Zvolil si tady Gormoga pro obětování se. A k tomu ještě teda Councilman jako 1-5 připravena k tomu, aby se neustále zvětšovala a rostla. No Milan tady prostě neměl ani žádnou jinou možnost, jo? A tady přichází z Ancestral Knowledge Top Deck Rockbitteru a to znamená 10 damage do faceu a co si drží? Je to Lightning Bolta! Je to Lightning Bolta! A to znamená ukončení této hry i třetí hry, no a neskutečně, jak Milan přijížděl své soupeře, tak se mu to ve finále, troufám si tvrdit, že vrátilo.